Dobrý den, děkuji. Rád bych vás přivítal na 10. lekci Startup Akademie. A protože spousta z vás je tady a chodí běžně do Startup Akademie, tím představovat akademii nemusím, ale spousta jak investorů, tak tady z vás z publika anebo z vás na streamu ještě Startup Akademii nezná, tak bych ji vám rád v krátkosti představil a pak bych vám požádal o to, jak si představí samotní investoři. Startup Akademie je dělaná na 3 měsíce. Je to pro začínající startupy, které mohou přijít a během několika hodin procházejí takovým kolečkem, že si vytváří prototyp, ten testují na zákaznících, zkouší, jak to funguje, až přijdou s nějakým hotovým dílem, které pak mohou představit investorům a investoři pak mohou zvážit, jestli třeba výhodné nebo nevýhodné pro ně investovat. Na konci je celá Startup Akademie zakončená dnem D, který je takovou paský nebo takovým vyvrcholením pro vás startupisty. A pokýsíte se tam a investoři vás svým způsobem drtí. Tentokrát se situace obrátila a vy můžete drtit investory. Takže poprosím jednotlivé investory, aby se představili a řekli ve 2-3 minutkách něco o sobě. Můžu poprosit třeba Honzu? Ahoj, já jsem Honza Kaštura, jsem spolumajitel společnosti Inventy a členem Yamato. Investování se s klukama věnujeme už 2-3 roky, pomáháme rozjíždět zajímavý nápady. Já to nemám jinak a jsem Tomáš. A máte daleko nejúžší, já jsem Jirka Fusek, jsem majitelem společnosti Volatron, která se pevá za koskem vojem softwaru, jedeme do net platformu a mimo to samozřejmě zajímá investování do dalších projektů zajímavých. Jsem fanouškem jakýchkoliv nových technologií a oblast automatizace AI, cokoliv kolem tady tohoto. Dobrý večer, jmenuji se Vašek Pavlečka, zastupuji společnost AirVentures, kde jsem managing partnerem a zajímají mě nápady v seedové fázi. Zajímají mě především firmy a jednotlivci, kteří přemýšlí od trhu dál. To znamená, že si nevymýšlí produkt pro produkt, ale vymýšlí si produkt tak, aby od začátku byl vymyšlený pro zákazníka. Dobrý večer, ahoj. Jmenuji se Martin Bus, jsem majitelem firmy Performica. A proč jsem tady, zajímají mě nápady, které směřují do oblasti, řekněme, zrychlení vývoje informačních systémů. Je to dan trochu tím, co vlastně moje firma dělá. Vyvíjíme softwary většinou pro banky, tedy zakázkový vývoj a tím pádem je pro mě zajímavý, nebo jsou pro mě zajímavý ty nápady, kterými můžou ušetřit peníze nebo přinést nový zákazníky. Dobrý den, jmenuji se Aleksandr Slavko, já jsem technický ředitel společnosti TSIP a taky jsem jako tady jako nalakán jako investor a doufám, že jako uvidím spoustu nápadů, které jako mě zajímají. Dobrý den, moje jméno je Tomáš Tyl, já jsem profesí finanční analytik, tady jsem ale za sebe jako soukromá osoba, abych trochu rozložil své investice i nějakým jiným směrem, protože jsem se vlastně věnoval, nebo profesně se věnuju investování na finančních trzích, tak ve startupech a podobných věcech jsem nováček, takže se sám jdu i něco při tom naučit. Skvěle. Takže tady můžu poslat prosím mikrofon akorát na druhou stranu. Jak jste si všimli, tak tady máme od super profi investorů po začínající investory, od lidí, co investují česky do technologií, po lidí, kteří jsou otevření dalším věcem. A máme tady spoustu startupistů, kteří mají hodně nápadů. Vy jste teď možná trochu v nevýhodě, že jste ne všichni viděli startupy, který jste byl na úvodní hodině, který se nám tady vytváří a objevují pod rukama. Na druhou stranu máme spoustu otázek i od lidí, kteří tady nejsou a už přímo přemýšlí, že by chtěli s vámi spolupracovat nějakým způsobem, jenom protože vaše jména už teď zazněly. Ale úplně první bych chtěl dát tady šanci lidem v publiku, jakoby, jestli se odvážíte a najdeme prvního jednotlivce, který se nebojí a položí tady investorům otázku. Mám připravené otázky já, ale byl by hezký, kdybyste se ptali i vy. Můžu ještě, pardon, poprosím akrát mikrofon, Petro, aby jsme slyšeli všichni. Děkuji. Děkuji, mě by nejvíce zajímalo vlastně, co vás nejvíc zajímá jako investory. A jestli to je. No vlastně, to je všechno. Já
jenom doplnění zajímá, jako jaká oblast, do které investujeme, nebo když třeba přijde startupista za náma a chce investici. Pro vás zajímavější produkt nebo služba? Okay, takže to beru z toho pohledu, když přemýšlíme o investici do nějakého startupu. Samozřejmě produkt hraje svou roli, třeba jsou produkty, do kterých bych oblasti nechtěl investovat, nevím, tabákový výrobky, třeba celý tenhle segment a podobně. Samozřejmě zajímá mě, jak má daný startup promyšlený věci, jako je business plán a podobně. Prakticky po každý to vypadá stejně. Náklady jsou dost nízký oproti tomu, co na první pohled si myslím, že to bude stát. Předpokládaný výnosy jsou vždycky násobně větší, někdy i ořád. Ale to je to samozřejmě něco, co mě zajímá a z toho, když to procházíme s těmi lidmi, tak je cítit, jak přemýšlí. Těchto věcí je hromada. Během těch rozhovorů si vlastně skládáme tak jako střípky toho, jako jak promyšlený ta myšlenka, ten celý ten nápad je. Ale když bych měl říct, co je pro mě třeba nejdůležitější, tak je to vždycky osobnost toho foundera, toho, kdo má tu myšlenku. Jestli mě přesvědčí o tom, že když bude realizovat ten startup, tak že ho první překážka nesloží. No, že pokaždý, když přijde něco, co ho přibrzdí, tak že se dokáže znova postavit a bude pokračovat. A co se mi osvědčilo několikrát, tak tyhle vlastně ta osoba toho člověka, když je zajímavý, tak i když se ten projekt nepovede, tak se kolikrát stane, že s ním spolupracujete na něčem jiným. Kolem toho člověka se pohybuje spousta jiných zajímavých lidí. Je takový zlatý pravidlo, když máte zajímavého člověka, tak lidi kolem něj jsou taky zajímaví, tak se vždycky vyplatí s ním nějakým způsobem fungovat, investovat do něj a přemýšlet o tom, jak spolupracovat. Už poprosit další investory, jestli má k tomu někdo něco k doplnění, napadá ho nějaká další věc, kterou tady Marek nezmínil? Já můžeme lehce možná doplnit, Mark, on to řekl, myslím, že celá přesně. Je to té osobnosti toho foundera, řekněme, jaké má jako zanícení pro věc a trošku jako fanatismus, řekněme, protože samozřejmě, jako shrnul Marek, prostě musí být schopný položit, nechci život za tu věc, ale opravdu jako musí vidět, že prostě tomu věří, jo? Že prostě tomu věří tak, že třeba do toho dal, nechci třeba veškeré své peníze, ale třeba velkou část a že i sám riskuje dost do ze svého, jo? Nejenom, že prostě přijde a prostě řekne, že chce nějaké peníze, ale třeba i ze svého dal do toho velkou část svých prostě prostředků, pak jde vidět, že jako asi si to rozmyslel, protože přece jenom to už by potom dělal jenom jako blázen, kdyby do toho měl dát jako všechno ze svého, takže asi to má rozmyslené, jde vidět, že prostě na tím uvažuje. Takže jenom možná takové doplnění. Tak jo, já to ještě řeknu. No, já jsem to vlastně říkal v tom úvodu malinko a pro mě je ta odpověď především v tom, kromě toho, co říkali kluci, a to myslím bych podepsal, tak ten klíčový faktor, který se dost často zapomíná tady v Čechách, je to jít od toho trhu k tomu řešení. Tady se dost často chodí od toho řešení, od toho nápadu k tomu trhu. Takže já vymyslím lítající auto a pak vymýšlím, komu ho vlastně prodám. Nebavím se s potenciálníma zákazníkama lítajícího auta o tom, jaký je jejich problém. Takže neřeším problém, ale přicházím s řešením a pak hledám problém, který s ním vyřeším. Takže kromě všech těch kritických bodů, které tady zazněly, tak z hlediska toho produktu a i toho mindsetu toho člověka je to tohle. A taky bych to dal prostě někomu dalšímu. Paráda. Tak já myslím, že teď to bude trošku těžký doplňovat, protože spousta důležitých věcí už tady zazněla. Nicméně možná ještě k tomu, co by se dalo dodat, ten člověk by měl mít trošku taky kritické myšlení. Měl by se být schopen podívat na ten svůj nápad, nejenom, že je pro něj nadšený, že do něj dá všechno svoji energie a spoustu peněz. Ale říct si, zda vůbec má na to třeba, aby tu věc prodal. Zda má kolegy nebo přátele, který ho v danou chvíli podrží. Jo? Nejenom kolegy, přátele, vůbec okolí svoje. To je strašně důležitý. No a pak samozřejmě nějaká předchozí zkušenost. A nemusí to být jenom pozitivní zkušenost. Kolikrát i to, že si někdo někde trošku natlouk na nějaký drobnosti, je samozřejmě super věc, protože už víš aspoň trochu, jak to chodí.
drobnost doplním spíš jako vyběru toho člověka, který se už ocukal a právě na ty problémy narazil, než toho člověka, který jako zatím jako má pěkné obrázky a oblačky v hlavě, ale to realita ještě ani jednu jako ničichnu. Já si určitě souhlasím s tím lidským faktorem. Myslím si taky, že je důležitý pracovat nejenom s nadšeným člověkem, ale aby tam byla i nějaká souhra třeba v nějakým hodnotovým žebříčku, nebo jak člověk nahlíží na ten svět a samozřejmě nějaká férovost, poctivost, protože jinak to samozřejmě všechno může mohou z toho vyplynout nějaké problémy. A kromě těch věcí, co tady zaznělo, co mě jakoby asi zajímá na tom přemýšlení těch lidí nebo na tom projektu, je podívat se na věci, které se můžou nepovést, kde jsou, kde leží jakoby rizika, protože často se lidi koukají na to právě, jak bylo řečeno, výnosy, které jsou nějak přehnané a jak to bude fungovat, ale kde může být to nebezpečí, kde jsou rizika, co se může nepovíst a jak to případně dopředu ošetřit. Jano, zeptám se, jsi spokojená s odpovědí? Perfektní, děkuji. Obstále jste v prvním kole, perfektní. Poprosím tamhle. O capital, a možná kdyby já si měla možná 10 000 dolarů, byste nějaký matching dělali? Je to takový koncept, že když já mám capital intensive product, potřebuju možná 30 000 dolarů, 10 000 by jsem já tam dala. Je tam nějaký koncept od matching? A jak to funguje? Rozumíte otázce? Evening. So, can I only ask you, what do you mean exactly by the concept of matching? Like, is there... I was just curious what... Matching in what sense? Like, in what sense, if I have $10,000 to start with, and I need maybe 30,000, right, how would I raise that kind of capital without necessarily giving away a whole lot of equity, just sort of in that initial seed, friends, family, is that something that you're right here, this group helps with financing? Right. Well, I cannot really answer for the group, but if the question would be only referred to what you have just mentioned, is that you don't want to give up of too much of a stake in the company, then probably go FFF, family, friends, fools around you. That's one choice, which is part of the bootstrapping anyways. And then you try to bring at least some traction, which is sort of connected with what I have said before, is that you should have a link to the market first. If you bring this, let's say, be it LOI, be it the first customer, be it, I don't know, proper market research or something else that is referring to the, you know, that you are actually solving some real problem, then I can assure you that one of us will definitely help you out. And it can be 10K or it can be 5K. It doesn't really matter how much will you bring to the table. So I don't know if anybody wants to expand on it somehow. Okay. Takže test angličtiny našich investorů. Thank you for the question. Mě by zajímalo, do kolika investorů a v jaké výši v průměru za rok investujete. Jenom čekal na vysvětlení, ne všichni znají Yamato. Jakoby Yamato je taková trojhlavá saň, jeden je přes čísla, jeden je přes ligy a tak podobně, takže... No a já jsem ta hlava přes ty čísla. Kolik? No, to záleží na tom, kdo se kolem nás objeví. My si na začátku nebo v průběhu roku říkáme, jaký máme možnosti, kam a do čeho bychom chtěli jít. A může to být jeden projekt, který chce prostě více peněz, můžou to být 3, 4, 5 projektů, který chtějí méně peněz. Je to, opravdu to rozhodujeme, ať už na základě toho, o čem tady mluvil Marek předtím, a současně s tím samozřejmě máme nějaké možnosti a nějaké hranice, do čeho a za kolik můžeme jít. Někdy je to přímá finanční investice, někdy je to investice v podobě
třeba tady nějakých prostor, nějaký platformy v tom, že ten startup může využívat naše prostory, našeho účetního, našeho daňaře, náš marketing a podobně. A za to třeba máme nějaký podíl v tom startupu, anebo tady prostě jenom nějakou dobu je, potom odejde, spolupracujeme na nějaký jiný úrovni, anebo je to nějaká přímá finanční investice. Stačí takhle? Ještě poprosím další investory, takhle to máme zájem, a to určitě je krásně shrnutý. Tak kluci to asi shrnuli docela dobře, samozřejmě. Kluci už mají trošku jiné možnosti v tomhletom hledu, lehce. Já jsem nicméně začínající investor, takže vlastně naše firma Valatron je stále ještě startup jako taková, takže samozřejmě my jsme spíš, my jsme tak na tom rozhraní, samozřejmě už i my vlastně plánujeme nějaké vlastně spin-offy a co se týče čísel, tak prostě řeknu třeba pro tenhle ten rok nějaké malé jednotky 100 000 korun, kdy to bude třeba nějaká opravdu podpora nějakého vývářského týmu, který bude vyvíjet nějaký produkt konkrétní. Takže asi jenom takhle pro doplnění na to, co říkal Honza, tak to naprosto sedí. Václav, prosím. Já mám 38 projektů v průběhu příštích 3 let v pipeline naplánovaných na processing. Tak to je přesně naplánovaný, hezky. Prosím? Výše investic? A výše investic je to rozložení mezi early seedem. My vždycky požadujeme, aby ten, já už bych se opakoval, ale vždycky požadujeme, aby ten projekt měl nějaký proof of concept ve smyslu toho, že je potvrzený trhem, nějakým prostě zákazníkem, ideálně skupinou zákazníků. Kromě všech těch jako soft elementů, o kterých mluvili kluci. A výše té investice se pohybuje od nějakých, jako řekněme, 50 000 euro po teoretický maximum, který je v jednotkách milionů euro. Takže je to široký spread a každý fond si většinou definuje, kde chce mít, jakože kudy chce gravitovat, kde má ten největší objem financí a kde chce být jakože nišovej, kde si vybírá jako pouze několik limitovaných příležitostí. Tak tak. Je to super sedět takhle za člověkem, který má 38 projektů v pipeline. Pak člověk neochromí, takže jo? Já teda bohužel zatím tímhle směrem příliš zkušenosti nemám, ale když bych mohl říct, co si dovedu představit, že samozřejmě jsem přemýšlel, a jak by se dalo pomoct nebo jak by se dalo podpořit, tak je to přesně to, co říkal Marek. Buď to peněžně, anebo know-how, nějakou, řekněme, podporou infrastruktury, ať už to máte mzdy, ať už to máte personální věci, ať už to máte řešení různých legislativních záležitostí, které se samozřejmě každý firmy dotknou a který prostě řešit musíte, ať už se jedná o prostory, tak to samozřejmě se všechno dá. A plus ty peníze. Ze svojej strany řeknu jako tak, já myslím, že jako na život mám nějakým způsobem zajištěno a teď jako se začínám nudit, takže jako nějakým způsobem jako už mám i nějaké svoje startupy, které se týká facility a asset managementu, správa majetku a věřím, že ještě mám nějaké kapacity jako investovat čas, peníze, úsilí prostě nějakým dalším směrem. Jak jsem říkal, tak je to pro mě začátek, tohle jsem začátečník, takže nemám nějakou historii v tom. Ta představa jsou v tuhle tu chvíli, co bych na to chtěl alokovat, 100 000 možná horní. A korun nebo euro? Korun. A jednotky, jako dolní jednotky projektů, ne nic velkého určitě. Prana, tam jsme měli další otázku, poprosím. Dobrý večer, jmenuji se Alena a mě by zajímalo, má otázka nezní moc optimistické, ale kdyby startup, do kterého investujete, pak zkrachoval například, a jak se pak ty pohledávky vymáháte, nebo prostě jak se pak ty peníze vrací k vám a za jak dlouho? No, něco v tomto stylu. Díky. To se nedá vymáhat. Kde nic není, ani smrt nebere. To si tak večer pobrečíme a řekneme si, co bylo, bylo, tak jdeme o krok dál a pojďme se věnovat tomu, kde máme zainvestováno, ať je to v plusu a vyváží to ten minus.
máte někdo jiný. Chce někdo doplnit? Má někdo jiný názor z investorů? Tady asi ještě poprosím. Je taky funkční, ale. Já mám jednu špatnou investici. Zaplatil víc peněz, že by mě z toho projektu pustili. Takže tak jsem jako prostě dopadl. Já bych jenom doplnil k tomu oplakání toho, že ta představa je, že to vlastně nejsou úplně pohledávky. To je prostě investor dá peníze, má svůj díl na firmě a když má hodnota firma nulovou, tak jeho podíl je nulový. Jo, že to není úvěr. Nebo tady předpokládám, nikdo nechce poskytovat úvěr na startup, ale všichni chtějí mít podíl. A samozřejmě, když to zkrachuje, tak podíl je nulový, takže není jako to nějakým vymáhání nebo tak. Tak vidíte, že to není tak strašně, jak to vypadá, když zkrachujete, tak vlastně. Možná bych doplnil, úvěr je samozřejmě taky varianta, ale kvůli tomu a tady asi žádný sedíme. Já bych jenom jakože k tomu dořekl, že i cesta convertible note, což je nějaký jako proměnný úvěr, takže na začátku je úvěr, který se může konvertovat do equity, když se nesplní nějaký předem daný KPIs, nějaký parametry, tak i to je cesta. A vymahatelnost toho úvěru je přesně to, co říkají kolegové. Každý venture vehicle nebo každý investor, když je individuální, tak dopředu musí počítat s tím rizikem. A pokud je to větší množství projektů, tak jako třeba má být v našem investičním vehiklu, tak potom já už dopředu počítám s tím, že nějaká úmrtnost těch projektů. Takže to je věc, na kterou se celá ta záležitost projektuje. Pak se chvilku zeptáme, no, až nám dojdou tadyhle ty základní. Dobrý den. Chtěl jsem zeptat, když investujete do nějakého startupu 75% do kapitálu, kolik vyžadujete procent od firmy, jako podíl té firmy, kolik chcete? Tomáš říká, řekni 90 a ono je to opravdu o tom celkovém konceptu toho projektu. V jakým je stavu, co už má za sebou, co má před sebou, jaký má potenciál, jak asi lidé se kolem toho týmu motají. Takže na to nejde takhle odpovědět. Můžou to být jednotky procent opravdu až těch 90 v finále. A záleží potom vlastně i na přístupu toho foundera nebo toho týmu, jak je vůbec i na té ochotě pouštět ty procenta, tak to potom ukazuje něco o jako, životaschopnosti do budoucna. Ještě tady poprosím, někdo chtěl k tomu něco říct? No jasně. Jenom obecně. Na to fakt neexistují žádné tabulky. A musím říct, že tohle je zrovna hodně zábavná část toho procesu, kdy my to máme ještě dobře, že jsme na to tři, takže vždycky se u toho pěkně zapotíme, když přemýšlíme, jakou hodnotu ten startup má, jaká jeho část. Jo, ale to je u každého toho startupu úplně jiný. Jo, je to přesně o tom, co jsem říkal na začátku. Vlastně ta hromada těch detailů, který se dozvím, mi dělá nějaký obrázek a přemýšlím o tom, jaký má ten obrázek hodnotu. Jo, a po každý jinak. Tady jsem ještě slyšel, chtěl jste někdo doplnit? Já budu stručně, já tady budu dneska za nudného policajta, bohužel, a budu říkat, jak to funguje v nějakém institucionalizovaném venture světě. Většinou je to tak, že na začátku, pokud je to early projekt, founder by neměl pouštět rozhodně majoritu, pokud to má být zdravý projekt, tak ty investoři, kteří přijdou potom prvním investorovi, budou chtít pravděpodobně taky nějaký procento, všichni se ředí. Takže na to, jakože vlastně Marek říkal, že na to není tabulka, jakoby není, ale vlastně je, protože potom, když si to člověk napočítá, jakože kolik se to ředí v každém kole, tak když se třeba ze začátku investor vezme 20%, další follow-up investor si vezme dalších 20%, trochu se ředí ten předchozí, ředí se founder, pak je třetí kolo. Jo? Takže jakoby je potřeba při tvorbě toho modelu, pokud to má být opravdu startup a nemá to být jako jenom firma v úvozovkách, fakt ve velkých úvozovkách, protože kolikrát firma může být jako může mít mnohem lepší přínos než startup, tak je potřeba počítat tady s těma jako s tou kaskádou. A ta kaskáda má nějaký vzorec. Takže začíná se třeba na, já nevím, první kole třeba 20%, v dalším kole, jak jsem říkal, prostě dalších 20, pak třeba 10, jo, takže
s tímhle uvolňováním je potřeba počítat a většinou nějaký CFO nebo někdo, kdo s tím má aspoň nějakou minimální zkušenost, dává dohromady takovouhle tabulku pro to, aby se tím ten startup, pakliže chce být skutečný startup, mohl řídit. Někdo chce doplnit? Já myslím, že to všechno jako řeknu. Jako jsi spokojený? Myslím, že to záleží na konkrétní jako rozvoji. Tak, ptejte se ještě dál, tady poprosím. Tomáš Macek, dobrý večer. Já mám dvě otázky. První otázka, jestli existují nějaký KPIčka, které jsou pro vás univerzálně přijatelné, to znamená, jaký vyžadujete po každém startupu a jaký jsou pak takový ty customizovaný, to znamená specifický pro konkrétní startupy, to je otázka číslo jedna. A otázka číslo dva. Možná začneme postupně, jestli nevadí. Dobře, tak jestli můžeme poprosit, díky. Máte nějaký KPIčka, které jsou vždycky nutné? Kdo zajímá to odpovědí na KPI? Tak vždycky máme jako standardní set otázek, jo? A ten set otázek samozřejmě znamená set nějakých oblastí, tak prohlásit se to možná za KPIčka dá, pokud to je ta otázka tak míněná. A to je asi všechno. Jako vždycky máme stejný set otázek. To, co už tady bylo jmenováno, co se to týká financí. Já teda mám takovou tu roli, že většinou se snažím toho člověka nebo ten startup dostat hodně pod tlak a znechutit jim, že ten nápad je úplná blbost. Dělám to z jednoho prostého důvodu, abych viděl jenom, jak ten startupista dokáže reagovat, protože na ty problémy prostě narazíte. Narazili jsme my, když jsme začínali, narazí prostě každý, narazili jsme s každým startupem a je potřeba umět v ten moment jako buď udělat nějakou zpátečku, nebo prostě to přelézt, nebo něco udělat. Takže jedna třeba z těch klíčových věcí, a je to takový mý vnitřní KPIčko, je, jak ten člověk v danou chvíli se dokáže poprat s tím, když narazí na zeď. A na tu zeď narazí tím, že mu prostě řeknu, že to je blbost. Jo, ten nápad je pitomej, ten člověk nemá drive, ty peníze nevycházejí, to je jedno co. Prostě něco použijete, co vidíte, co člověka, toho konkrétního člověka bude mrzet. Jo. A druhá ještě, jako úplně to tady nepadlo, to bylo úplně v té první otázce, na to jsem zapomněl, to jsem chtěl doplnit. Ono to bylo spojené, co říkal kolega vzadu, s těma rizikama. Každý startup má svoji brzdu. Má prostě, oni vždycky tvrdí, že je to záchranná brzda, já říkám, že je to koule na noze. Každý ji má. Jo? A buď je to parťák, nebo je to nápad, nebo je to přesvědčení, ego, prostě každý má na začátku svoji brzdu. A to je první, co se vždycky snažíme odhalit. Jo? Co je vlastně ta brzda toho startupu? Často zjistíme, že to je parťák. Na rovinu. Napadla mě ještě jedna věc, která nás hodně zajímá, a to je motiv. Proč ten člověk, který přijde s tím nápadem a chce něco vybudovat, nějaký startup postavit na nohy, tak proč zrovna tohle? A odpovědi na tuto otázku bývají zajímavé. Poprosím další investory, aby se vyjádřili, jestli mají nějaké KPI. Nevím, moc to asi v tuhle chvíli nevymyslím KPIčka, jak říkali kolegové, samozřejmě finanční KPIčka budou, že máte nějaký plán finanční, máte nějakou představu o tom, jak to bude ziskový, máte nějakou představu o prodeji, ale to jsou všechno jenom čísla, které když budete chtít, tak si do toho Excelu napíšete a někomu to takhle dáte. To není to ono, co dělá ten projekt nebo toho člověka úspěšným. Takže podepsal bych se asi po to, co říkali kolegové. Já poprvé jako zjistím, že člověk má stejný smysl života jako já, to znamená číslo 42, a potom se pokračuje v tom dialogu. Takže stopař v průvodce po galaxii může pomoct. Poprosím o druhou otázku, jestli jsi spokojený. Děkuju. A druhá otázka směřuje k tomu, jaký největší nebo nejčastější chyby jste při svých dosavadních investicích do startupu udělali a jak se jich teď snažíte vyvarovat? To znamená, čeho si všímáte nejvíc, abyste se jich nedopustili znova? Děkuju. Tak tady Jama to může zazářit. No potom, že to jsou jenom čísla. Jsou to lidi. A snažíme se ty chyby napravit tak, že hledáme nový lidi, lepší lidi, schopnější. Ne, teď vážně trošku. No, jsou to lidi. No. Jako ten startup stojí a padá s lidma, takže ať už je ten nápad horší, lepší, ať má více nebo méně financí ten projekt, tak
vždycky to můžou posunout nebo zhatit ti konkrétní lidé. No. Tady bych možná poprosil trochu být konkrétnější, že by to mohlo zajímat naše publikum, mají rádi takové ty kuriozity. Tohle bylo přímo, čeho, jak to bylo? Můžu poprosit ještě mikrofon? A jaký nejčastější nebo největší chyby při dosavadních investicích do startupů jste udělali a jak se jich snažíte teď vystříhat nebo jak se jim snažíte předcházet? Aha. To znamená, jaký děláte kroky, abyste se jich nedopustili znovu? A to Honzo nebyla konkrétní odpověď. Jak příště ten najít lidi, kteří jsou lepší než ty předchozí? Jo, jak je najít? No, jestli našli nějaký postup, jak hledat stále lepší lidi. No tak, jestli tady najdem otázku, taky neřeknu nahlas, protože my těch lidí potřebujeme hodně. Aha. Jo, tak jo, určitě, tak bych to potom jako neříkal tady. Dobře. Ne, ale je to prostě o tom využít to okolí, využít samozřejmě nejlépe je to najít lidi, který se už pohybujou kolem toho, co už třeba dneska kolem nás existuje, jaký projekty existujou a využít těch kontaktů, protože už tam člověk získá nějaký feedback na toho konkrétního člověka. A samozřejmě někdy byla třeba chyba, že jsme těch peněz na začátku pustili hodně. A ten startup měl pocit, že ten budget nemá tak omezený a ten tým byl třeba na začátku zbytečně velký a vlastně sám sebe zabil. Jo, takže za mě, co si teďka tak jako uvědomuju, tak je to možná velký čísla na začátku, sázka na špatný lidi a možná jako takový to zhodnocení toho nápadu na začátku. A možná i to, že jsme na začátku třeba nechávali lidi přijít s nápadem a potom jsme ten tým postavili možná trošku uměle. A když tam chybí ten founder, ten, kdo opravdu ten s tím nápadem přišel, komu ten nápad nedá spát, aby ho uvedl v život, tak pokud ten člověk tam není, nebo z jakéhokoliv důvodu z toho projektu vypadne, tak tohle může být taky velká chyba a zabiják pro ten projekt. A z tohohle se dá už poučit, protože to vlastně člověk ví, jestli je pro to nadšený nebo ne. Pravda. Tady poprosím. Já to možná řeknu trochu obecněji. Ta otázka byla, jaké jsme udělali chyby. No, můžeme udělat chyby jako kdokoliv z vás, necháme se příliš strhnout, nebo naopak se můžeme něčeho bát, neuděláme si z velký odstup k tomu, aby jsme byli tou brzdou, tím správným poradcem a tak dál. Jo, to jsou ty chyby, které může udělat investor, samozřejmě. Jako každý kdokoliv tady z nás. Já myslím, že z pohledu chyb my se doplňujeme. Vy děláte svoje chyby, my děláme svoje chyby, takže jako každý má svoje zkušenosti a občas se už někdo se jako tu hlavu má jako chytřejší, takže jako některých se chyb společně vyhneme. Tomáš má tady výhodu, jak ještě neinvestoval do žádného klasického startupu, tak máš v tomhle tom asi malým, ale co se týká klasických investic? No, neinvestoval jsem do startupu, ale tak něco jsem viděl a přišlo mi, že v této oblasti jedna z věcí může být jako ten krok od toho dobrýho nápadu k tomu, jak ho monetizovat, prostě obchod. Protože na jednu stranu se dá prodat kdejaká blbost, když to někdo umí, nebo i něco vyloženě, co jako produkt, který je nejenom třeba průměrný, ale vyloženě špatný, nebo je to podvod nějaký a tak dále. A na druhou stranu můžou být skvělý myšlenky, ale když o nich nikdo neví, neumíte prodat, nebo neumíte monetizovat nějakým způsobem, tak to tak jako zůstane jenom u těch myšlenek. Takže já si myslím, že co jsem tak jako viděl, tohle může být takovej taky důležitý faktor, aby se to prodávalo a byly nějaký příjmy. Když to řeknu tak jako zjednodušeně. Ještě poprosil Václava, ten má tady strašně moc zkušeností, takže se určitě něco nepovedlo. Je něco z toho, co by si Václave... Právě záměrně mlčím, protože vůbec to není žádný fail. Ne, dobře. Chyb je spoustu. Jako jedna z nich je třeba, že jsem chodil před 3 lety kolem paralelního polis a koupil jsem si tam nějaký drobný bitcoiny na kafe a ztratil jsem heslo. A tak to je podle mě třeba jedna z chyb. A zjistil jsem, že jakože se k tomu už nemůžu dostat. No, tak to je blbý. A další chyba je třeba, že jsem našel do některých příležitostí, které šly kolem a myslím si, že zpětně vzato to chtělo větší koule asi. Tak třeba tohle. Jakože občas může být chyba i na straně investora, že nejde naopak do té oportunity.
podívejte se třeba na Kiwi.com. Když Kiwi.com prostě prezentovali jakože prvním investorům, tak prostě všichni jako se od nich otáčeli zády. Ty první investory, který dostali kluci do hry, tak nebyli zkušený investoři a vlastně udělali tam nějaký boty jakože z hlediska toho, jak by to mělo být procesovaný, ta investice. Takže třeba tohle může být jako investorova chyba, jo? Že přehlídne prostě nějaký potenciál. Klukům z Kiwi se pak podařilo zagregovat, tuším Ryanair, letenky dovnitř a najednou to začalo být zajímavý, začalo to generovat jako lídy, peníze, obraty, růst a všichni najednou stáli a koukali a říkali, teď jsem to tady měl prostě. Takže z toho jicu, jakože, kde prostě se k ním nikdo zkušený nepřiklonil, tak podle mě to je chyba jakože řady českých investorů. Tak třeba i tohle může být ta chyba. No. Nemusí to být jenom jako na straně těch startupů, může být chyba i na straně toho investora, to jsem chtěl říct. Pardon, ještě do mikrofonu. Talking about Kiwi, doesn't Expedia or Yahoo, isn't that a competitor? So didn't that already exist? But so why wouldn't Czechs use Expedia or Yahoo? So Kiwi is basically the version of Expedia Yahoo for traveling? It's is that kind of correct? Yeah, definitely. What I'm saying is that there is competition. Okay. So the main point that all competitions, they provided the possibility to change the flight one or two times. The Kiwi point was, I'm flying to tomorrow from here, and I do not care where, but I wish to have it cheap. And for this reason, they recalculate whatever possible way. So you can go to America first to reach Asia, but it will be half of the price if you will go directly to the Asia. So this was the differentiator. There's a Skyscanner, right? That is doing basically the same thing. It's actually connecting other flights together. I think where Kiwi was really differentiating was they took it from a different angle. They created a different algorithm that nobody believed in the beginning, which was a mistake, I think. So what I'm saying is that on the side of investor, there needs to be some sort of understanding, like deeper understanding of what the guys are bringing to the table. So my first impression on Kiwi might be even me sitting back there 4 years ago, I wasn't there, just for the record, but like virtually, you know, or like hypothetically speaking, maybe I would say no as well. And the mistake might be that I'm not really good at judging what the guys are bringing to the table. So I should always have somebody who can judge it with me. So that's where I can see the mistake on the side of investor sometimes. I just thought of today that Expedia and Yahoo are definitely competitors of Kiwi, and I've heard about Kiwi for over the last year. So, and only today did this thought come to me. So it does take a certain out-of-the-box thinking to see that their idea might be that good. Right. I thought Yahoo is dead. I don't know. I think you're right. Okay, anyways. But yeah, yeah. Okay. Teď už na mě ze zákulisí říkají, že se vůbec nevedeme lidem, kteří jsou na dráky z druhé strany ze slajdů. Tam jsou, jestli všichni neznáte slajdů, spousta z vás nechodí třeba na konference a nemusí ho znát. Je to nástroj, přes který můžete klást otázky, i když jste tadyhle, nechce se vám zrovna mluvit do mikrofonu. A můžete i lajkovat otázky těch ostatních lidí, podle toho se nám pak tady řadí a my si můžeme vybrat. Nejvíc získal 5 lajků. Já vám je přečtu. Dobrý den, zajímala by mě rentabilnost investic z vašeho pohledu do umění, jako fotografie nebo malba. Podpora autorské činnosti, výstav a propagace. Jaký je váš názor na investování do umění? Já na to mám názor, že pokud tomu člověk opravdu nerozumí, nevěnuje se roky ty oblasti umění, která ho zajímá, tak to není dobrý, protože když nemáte tu zkušenost, tak na vás tam ty ostatní akorát čekají. A dopadnete bídně, protože
poznat bez zkušenosti, poznat nějaký dílo, který se bude potom prodávat za vyšší cenu, to může být dost problematický. Na tom trhu je řada lidí, který má mnohem víc zkušeností než vy, mnohem víc informací než vy, a ty všichni čekají na vás, aby vám to prodali za cenu, která nebude dobrá. Vy jste pro ně ta cílová. Takže přijít na tenhle trh bez zkušeností mi přijde hodně nebezpečný, a pokud někdo ty zkušenosti má, tak pak neklade většinou takovou otázku, ví, jakoby, jak tam fungovat. A pokud někdo se do toho chce vrhnout, tak bych řekl, že je to cesta jako na prostě roky na získání zkušeností, než se člověk do toho dostane. A i třeba jsou zkušenosti lidí, kteří mají nějaké galerie, kupují obrazy, a třeba u těch obrazů za menší částky z druhého konce světa, tam nemáte prostor, protože to by se nevyplatilo je tam a prověřit, co to je za obraz. Takže i takhle i zkušený lidi, kteří mají v tom historii, jak se jim stane, že takhle koupí nějaký falzifikát u obrazů, který jsou v cenách jednotek tisíc euro, kde se fakt jako nevyplatí si to je prověřit, samozřejmě u nějakých jako výrazně dražších obrazů už si zjistíte patřičně, co kupujete, ale v takových případech i zkušený investoři do umění nebo lidi, kteří s tím mají zkušenosti, můžou narazit a koupit něco, co potom neprodají za cenu, kterou si představovali. Takže já bych řekl, že to chce velkou zkušenost a je to specifický odvětví, víc jako vlastní podnikání, než jenom jako, že někam dáte peníze a ono se to nějak zhodnotí. Dokážu se představit investici v takové jako tržní umění, nebo jak to tomu řeknout jako správně, jako Shutterstock, který se prodává fotky. A plus minus to je platforma, která jako umění nerozumí, ale právě ty umělci sami se jako dokážou prodat svoje výsledky jako umění. Nebo v Čechách, já už nepamatuju z hlavy, docela jako šikovní kluci dělají trička a právě ty obrázky kreslí právě ty umělci. Takže jako oni se říkají, fajn, půjdeme jako 50 na 50, jako prostě jako, nebo flair, něco podobně. Takže dokážu se představit jako tento směr, ale hodnotit jako obrázky nebo jako prostě jako ty umělecké díla, to se jako nedokážu, aspoň já. Se své strany. Je tu nějaký z investorů, který by rád zainvestoval do umění? Nehledě tak na to. Tak poprosíme ještě možná. Aha. Já jako, mně přijde, že návratnost investice do umění nepodléhá ROI, Return of Investment, ale je tam jako ROB, Return of Beauty. A podle mě, jakože investice do umění pro mě osobně je jakože osobní záležitost. A vlastně je mi úplně jedno, jako jestli to prodám jako za desetinásobek a podobně. To je jakože jedna perspektiva. Druhá perspektiva je systémová investice do umění, což je to, co kluci zmiňovali. Já myslím, že jako tam je pravda. Podívejte se na odlišný přístup investování do umění, který rozjel Jakub Haverland. Mm-hmm. Přijde mi to hodně zajímavý. Vlastně on se svojí manželkou dávají dohromady kolekci mladých českých, slovenských, polských umělců. Mají velmi dobrou kurátorskou úroveň. A roste jim hodnota té sbírky. Ale chce to jakože fakt naprosto odlišný angle. Chce to velkou zkušenost na té straně a jako nějaký smysl. Takže jak říkám, jakože jedna věc je jako Return of Beauty a druhá věc je, že na tom chcete vydělávat. Takže pro mě osobně je to jakože Return of Beauty a do umění rozhodně investovat chci a budu, když mi zbydou zase někde nějaký peníze. Tak jenom krátce, jako asi mají taková zasada, jako nedávat peníze do něčeho, čemu jako vůbec nerozumím, jo? Protože to většinou pak končí špatně, takže jako, a jako zatím teda na 6 leté zásady zadržím, takže většinou jako opravdu jsou to většinou nějaké věci, kterým jako, se kterým nějak jako prostě žiju a jsem do něj v kontaktu, takže a když bych šel do něčeho takového, o mě je teda hodně jako mimo, teda můj obor, jako to je úplně někde jinde, tak asi bych si už na to asi vzal třeba nějaké prostě konzultace, nějaké poradce, kteří by mi třeba jako mohli nějak pomoct, ale jako sám takhle do ničeho bych asi jako nešel, čemu bych jako vůbec nerozuměl, tak si říct, že prostě dám nějaký prostě 5 milionů do něčeho. To ne, protože já bych jenom zmínil to, že když něčeho vlastně investujete jako investor, tak de facto, když ty peníze dáváte z ruky, tak je třeba si vědomit, že jako ty peníze jako prostě můžou absolutně zmizet, takže většinou jako investor vlastně musíte počítat s tím, že ty peníze prostě odepisujete, jo? Že prostě
nemůžete dávat nějaký svůj osobní rezerv, protože to s tím takhle nejde kalkulovat vůbec, absolutně. Jo, takže dopředu je třeba si říct, že prostě ty peníze asi jako ztratím a asi už nedostou zpět a když náhodou něco prostě přijde z toho, tak jako je to bonus. A vlastně tady nikdy nestratím ten umělecký obraz, sochu, fotografii, takže vlastně mám vždycky aspoň návlas, nejhorší mi to hezký. To je pravda, to je pravda. Poprosím, ještě to mě hodně zajímá názor Yamata, to jsem nikdy neslyšel a jsem sám fascinovaný tím. Tohle je totálně mimo naše znalosti, schopnosti. Nepřipadá mi jako dobrý argument, že mi zbyde socha nebo obraz. V ten okamžik to může být jako dobrý pro exekutora, ale ne pro mě. Paráda. Ještě tady poprosím. Bych tomu možná něco trochu řekl, protože kolem mě se tohleto téma trošku myhlo. Tak samozřejmě v umění jako všude jinde můžete nějakým způsobem omezit rizika. Omezíte rizika třeba tím, že ten předmět, který hodláte koupit, má nějakou historii, má posudek od jednoho či více expertů, který aspoň teda na tom papíře tvrdí, že je to pravý, tak většinou to taky pravý bude, že? Ale samozřejmě, pokud se zase vydáte do těchto vod, tak si připravte trochu větší balík peněz. To už není jako dát do toho 1000 euro a podobně. Tam už se to pohybuje řádově výš. No a co se týče toho autorského, to je, víte co, to je prostě taky startup. A pokud nemáte osvědčený autora, tak je to startup a jeden z několika vyjde, že jo. Takže asi já jsem teda jako do autorského umění nikdy neinvestoval, ale když to vezmu zdravým rozumem, tak mi to takhle přijde. Já bych udělal pana Vajíčka, reklamní okénko. My jsme zrovna teďka uzavřeli spolupráci se startupem, který se jmenuje Insight Art. A to je startup na rozpoznávání autenticity obrazů. Takže to je velmi zajímavý téma. A roční objem prostě těch transakcí, které se odehrávají po světě, je enormní a existují copycats, jako autoři, kteří se specializují na to, že malují jako ostatní autoři. A je nějaký člověk z Německa, jehož jméno si pamatuju, přesně Wolfgang, já vám to pak můžu někde dohledat. A tady ten Wolfgang prostě namaloval obrazy a prodal úspěšně jakože velkých mistrů za 45 milionů dolarů. Jakože ten člověk prostě inkasoval přes nějaký svý jakože cestičky 45 milionů dolarů skrz falza. Takže a ty obrazy, jakože paradoxně, ty obrazy, on to namaloval tak dobře, že i ty falza mají svoji hodnotu. Což je teda vtipný. Ale jenom jakože jako vtipná story je taková, že vlastně ten velký světový trh s uměním, tak ten potřebuje evangelizaci prostě jako koza drbání. Tam prostě jakože, ta technologie, která se používá pro autentifikaci uměleckých děl, je někde jakože ze století páry tady v tu chvíli. A to se teď mění právě třeba pomocí Insight Artu a ještě dalších technologií. Je tam nějaký AI a takovýhle další jako trendy, které se řeší. Takže je to jakože docela dost zajímavý téma a já už to někomu radši dám. Jsem mohl si začít? Ne, je potřeba říct ne. Znamená, jak řešíte, že víte, že musíte z různých důvodů říct ne? Ale tak jako, my máme výhodu, my to řešíme ve třech. Takže my máme tři různý úhly pohledu a máme specialistu na Trello, Honzu, který řadí všechny ty projekty se svýma kategoriama, takovým maticovým myšlení pěkný a dá se to lehce přetahovat. Takže vždycky, když to přetahujeme, tak jako řešíme, jestli to vypadá vyváženě, jestli jsme s tím happy. A pak to prostě některý z těch startupů odnese, no. Jakože je v blbým sloupečku. Ale je to podle toho, co jsme tady bavili od začátku, je tam mraky parametrů, těch nápadů vždycky chceme, aby se potkalo víc, aby jsme mezi nima mohli trošičku posuzovat a vždycky nás zajímá prostě ještě nějaký názor třeba zvenku, protože my všichni tři jsme dost jako specificky zaměřený. A proto občas si tady vyměňujeme informace třeba s Vaškem, že on má biznisový pohled víc, my zase technický, tak pošlem ten nápad k němu, co si o tom myslí, on zase pošle nápad k nám, co si o tom myslíme a Uh,
Ale tam je strašně těžký jako říct, co je zajímavé, jo? Protože ten druhý dotaz pod tím je nejhorší investice. Jo? To asi bude Tomáš vědět nejlíp, ale dokud tu věc nezavřete nebo neprodáte se ztrátou, tak nemůžete říct, jestli je to špatná investice. Jo? Jakmile zainvestujete, tak se pohybuje nějaká hodnota, ale nikdo neřekl, jako jestli to je zisková nebo ztrátová investice, dokud prostě vy neřeknete tady stop v jednu chvíli. A tohle si myslím, že je jako to klíčový, jo? Že my prostě tady i v tomhle momentě řešíme, v jakých jako chvílích se to zrovna jako pohybuje, jo? I vůči tomu zbytku. Toť vše. Takže ta zajímavost se nedá jako změřit. Ta zajímavost může být z pohledu toho startupisty, co přišel, a nám tu danou chvíli nemusí přijít zajímavý, ať už z pohledu toho, že třeba už máme naplněné u toho pipelineu, nebo z toho důvodu, že tomu biznisu třeba nerozumíme, nebo z toho důvodu, že člověku zatím nevěříme, ale neznamená, že za rok, za dva se neposune úplně jako zajímavým způsobem, že si párkrát nabije hubu. Jo. Takže je to jiný úhel pohledu zajímavosti z jeho strany a z naší strany. Ještě napadá jako z pohledu investora, dřív jsme se učili, jak zastavovat ty špatné investice, to je docela umění, ale daleko těžší je, když máte řadu věcí, které se vám líbí, a když to řeknu blbě, nemůžete si to všechno dovolit a vybíráte to nejlepší z těch dobrých, a to bych řekl, že je horší, než zastavit něco, co neběží tak, jak si představujete. Tak jo, teď jsme měli s kolegama, s partnerama z venture fondu našeho, tak jsme měli takový okýnko, kdy jsme si říkali, že, nebo jsme si jako slíbili, že budeme startupům říkat víc pravdy a že budeme to, jakože budeme ubírat na politické korektnosti. Protože těch business plánů, který se k nám řítí, je prostě hodně a myslím si, že kolikrát jakože upřímnej feedback, který třeba v jednu chvíli způsobí, že si o nás budou lidi myslet, že jsme idioti, tak může toho člověka posunout mnohem dál, než jakože 20 korektních vět ve stylu produkt je velmi dobrý, jen jste ve špatném čase, na špatném místě, blá, blá, blá. Takže prostě, když někomu řekneme, hele, myslíme si, že to je nesmysl, protože máte 30 konkurentů, prostě další investoři už do tohohle segmentu vůbec nejdou a je to úplně mrtvý, jako běžte se orientovat na něco jiného, nebo řekneme, hele, myslíme si, že prostě váš CEO jakože kompetenčně nezvládá, prostě bude to jakože zralý na výměnu, jste na to připravený. Takže tohle jsou věci, které se teď jsme řekli, že se budeme snažit říkat. Tak kdybyste od nás někdo slyšeli zlej feedback, tak vězte, že to myslíme dobře. Kdo nic nepohnojí, nemůže sklízet. Sorry. Jako tam myslím, že to říkal kolega úplně perfektně. Vy děláte své chyby, my děláme své chyby a z chyb se člověk poučuje, ale ta otázka je irrelevantní. Nedalo se jí vyhnout. V té dané době se jí prostě nedalo vyhnout. No, to je dobrý dotaz. Žádná. Žádná, protože když se podíváme zpátky na všechny ty projekty, tak každý, úplně každý přinesl něco, každý měl nějaký přínos, ať už je to v lidech, kteří s tím projektem přišli, nebo díky tomu projektu přišli, další kontakty, jiné technologie, jiné nápady. Prostě u každého projektu můžeme vyjmenovat řadu věcí, které prostě se k nám dostaly a bez toho projektu, bez toho týmu, bez těch lidí, kteří s tím projektem přišel, tak by nebyli. A když už tam náhodou není nic z toho, co řekl Honza, tak se na tom hlavně nejvíc naučíte a příště víte, na co si dávat pozor. Není nic negativní, to je jenom otázka času, to je relativní. Jo, já jsem dělal hudební festival a to byla strašná debilita. Přišlo tam asi 2500 lidí, což bylo docela dost, ale dělal jsem to v Mariánských Lázních, abyste věděli, a v Mariánských Lázních dovede být i v srpnu pravděpodobně kolem nuly. Takže přišlo sice 2500, ale projekt byl asi na 3500.
A pak, a to mi bylo asi 20, když jsme ten festival dělali, tak si pamatuju, že ráno někdy ve 4, když už jsem asi 3 dny nespal, tak jakoby takový ten jako dojem té odměny z té akce, samozřejmě časem jsem to začal vnímat pozitivně a tak, jak říkají kluci, že jo, dneska jako v pohodě. Ale jenom abyste si vzpomínám tak na ten dojem, že ve 4 ráno přišli vyhazovači, což byla jakoby parta, která v Mariánkách a v okolí dělali jakože bojový sporty a byli fakt jako v tom docela dobrý. A říkali, no tak my jsme si přišli pro ty peníze. A pak si pamatuju, že jsme jakože s těma klukama, se kterými jsme dělali ten festival, byli jsme asi 3 nebo 4. Všem nám bylo takhle jakože kolem tady toho věku. Tak jsme si všichni jeli vybrat jakože do města prostě veškerý svý prachy, který jsme do té doby měli. Včetně všech kontokorentů prostě. Všechno jsme to tam jako hodili na stůl. To jsme ještě nevěděli, že se dá podnikat na SROčko. a to. Tak to bylo jakože dost vtipný. Jo. To byl jako dobrý commitment. Ale jakože tu chybu bych udělal znova. To potvrzuju to, co říkali kluci. Prostě ta chyba byla úplně jako špičková. Naučil jsem se, že jakože jsou věci, u kterých je člověk idiot, když do nich jde. A tohle byl můj idiotský moment a probuzení z něj. A bylo to fakt vtipný. Jo, a vyhazovači dostali zaplaceno a nám se nic nestalo. Tak já bych řekl, že jsou investice, které jsou dobrý a které jsou horší. Nejhorší samozřejmě to je relativní, každý má nějakou svoji nejhorší. Já si nechci být úplně konkrétní v tom, která byla nejhorší, spíš to zkusím zobecnit. Nejhorší jsou takový, kde si nedáte odstup, kde vás vede, já nevím, chamtivost nebo touha si něco dokázat, prostě takovýhle věci. To jsou věci, které jsou špatné. Jo, a když si řeknete, no tak já bych chtěl udělat projekt, protože vím, že to někomu pomůže a koukáte, kolika lidem to vlastně pomůže, jak moc jim to pomůže, tak to už je potom samozřejmě trochu něco jiného. No a nejhorší, nejlepší, tak jak říkali kolegové, každá ta špatná je vlastně dobrá, protože se o sobě člověk něco naučí. Řeknu tak, jako všechno špatné k něčemu lepšímu. Příklad, já jsem z Běloruska a já jsem měl možnost koupit na tu dobu z rok 98 a byt za 8000 eur. A 3KK, perfektní, jako prostě nová stavba v Bělorusku, Minsk. A teď hodnotu má asi, jako, řeknu, jako 80. Takže jako já se tu investici neudělal, prostě jako rodiče mě nepůjčili ty peníze, které já potřeboval jako aspoň pro začátek. A díky tomu jsem dopadnul, že jako přestěhoval do České republiky a mám jako podstatně lepší nemovitost, jako než by mohl mít. Jako prostě jako. Takže já nevím, jak se vyhodnotit špatnou investici. Já fakt nevím, co to je špatná investice. Tak mě zajímá pak názor Tomáši, který se investicím věnuješ mnoho let. Já jako vlastní vyloženě nějakou katastrofickou investici nemám. Něco jako samozřejmě někdy něco nevíde, ale když to je v očekávání, že to nevíde, tak to je jako není katastrofa, to se stává. Ale zabýval jsem se hodně jako nejhoršíma investicema jiných lidí. Jako finanční analytik jsem dostal na stůl spoustu různých právě možností, kde jsem jako většinou buď z finančního trhu nebo z toho jako okolí. A to, co jako lidi často vedlo k tomu, že skutečně nějakou takovouhle investici udělali, která, kde prostě přišli jako o všechno nebo o všechno, co do toho dali, tak často tam figurovalo právě to, že od toho měli chybné očekávání úplně, jako by šli do něčeho, čemu nerozuměli, takže třeba někdo napálil nějakým podvodem nebo měli nějakou úplně zkreslenou představu a hodně tam fungují emoce. Klasicky chamtivost, když přijde nějaká nabídka a já místo toho, abych si rozmyslel, jaký jsou rizika a nebezpečí a nějak si to jako zkalkuloval, tak už mi naskočí v očích dolárky a už si říkám, co si koupím za ty výnosy. Tak to je takový jako nejhorší moment, při kterým se často lidi chytají do pastí nějakých těch svých nejhorších finančních rozhodnutí. Na druhé straně stojí potom zase strach, když třeba někam jako zainvestují třeba nějakou chvíli na finančním trhu, pak dojde k nějakým korekcím, oni emočně neustojí, vyděsejí se, prodají v ten nejhorší možný moment. Takže důležitý je při tom investování nepodléhat emocím. Ty emoce můžou být hodně jako silný nepřítel člověka, můžou víc k takovým jako skutečně nejhorším
investicím, z kterých je to jediný poučení, jako znova to nedělat. Není tam nějaký další poučení typu, nebo nejsou tam nějaký další výhody typu, že se setkáte se zajímavýma lidma, rozjedete něco dál, ale skutečně jediný, co vás to varuje, že to nemáte znova dělat. A některý lidi, u nich nefunguje jako ani tohle. Oni naletí na něco, za chvíli se otrkají, po chvíli přijde zase někdo, kdo jim jako nabídne zase nějakou jinou věc, zase odrbe. Takže některý lidi k tomu jako inklinují, k tomu nechávat se vlastně navrtat do nějakých svých nejhorších investic. Třeba přišla s váma a prostě chtěla bych, prostě abyste investovali do mého startupu, tak já vám prostě ukážu ten finanční plán. A prostě co všechno musí to zahrnovat, mě by to zajímalo. Jakoby ty ukazatele nemám, prostě jako nemám podnik, jakož ten funguje, ukazatele nemám. Ale prostě co všechno by vás nalákalo, anebo prostě co bylo správně tam napsat. Děkuji. Znáte hokejku? Víte, jaký má tvar? Třeba vidět pořádnou hokejku v business plánu. Ne, ale vážně. Na začátku prostě, když děláte nějaký business plán a nevíte, co vlastně provádíte, je dobrý se podívat na ten trh, zjistit, jaká je jako absorpční kapacita toho trhu, takže co je váš potenciální adresovatelný trh, pak si říct, kolik z něj chcete ukousnout, pomocí čeho ho chcete ukousnout tolik, a podle toho si tu hokejku vlastně stavíte. A ty investoři na začátku, když ví, že jste na začátku, tak ví, že ta vaše hokejka je jenom namalovaná, že tam jako s ní nikdo nehrál ještě, že to není jako, že ta grecká hokejka, to je v pohodě. Takže tam je jakoby to pochopení, ale pro nás je to spíš takový test jakože příčetnosti toho zakladatele, že tu hokejku nenakreslí rovnou na Mars, nebo že ji neudělá zase jakože úplně, že to je jako, že prostě jde založit, já nevím, knedlíkárnu, tak to prostě není žádný startup, že jo, tak prostě je to spíš o tom vidět v tom člověku přesvědčení, jako budovat z té věci startup, že startup z definice je firma, která rapidně rychle roste. Takže ty čísla by měly tomu nějakým způsobem jako odpovídat pravděpodobně. Tak asi tak, no. Je to spíš o test příčetnosti jako toho foundera na začátku. Pak samozřejmě čím jste dál v tom procesu, tak tím je to rigoróznější, tím potřebujete víc těch věcí, víc důkazů, potřebujete nějaký jakože plánovaný křivky jako revenue a potřebujete detailovat, jako koho všechno platíte a proč ho platíte a kolik to stojí a kolik by to mělo stát, jak se to bude vyvíjet a kde si, co si. Prostě přibývá jakoby spoustu dalších jako parametrů. A na tom úplném začátku je to test příčetnosti pro mě. Možná jenom taková, ale to je asi obecná informace, kterou většina z vás ví, tak přemýšlet jednak nad tím, že někdy udělám možná nějaký zisk, ale ty peníze mi taky můžou připlavat později nebo vůbec. Jo, že můžu mít klienty, který mi třeba nezaplatí. No, tak s tímhle tím by se asi taky mělo trošku počítat. Jo, výsledovka, cashflow a tak podobně, ale to, když se podíváte kamkoliv na jakoukoliv stránku o financích, tak tohle to zjistíte. A pak už samozřejmě plánujete zdroje, versus, nebo co vás budou stát zdroje, kolik jich budete potřebovat, klasický projektový řízení, jo, versus teda ten prodej, který odpíchnete od nějakého průzkumu trhu a ideálně od nějakého testu na nějakém vzorku. Já můžu být jako v tomto trošku jako jednodušší člověk, jako já osobně jako pocházím z korporát světu, větších jako firem a tam jako PowerPoint prezentace byl jako tak znechucen, že jako začínám se jako nudit od prvního slajdu. Takže jako fakt jsem jako budu rád, když ten člověk už v Excelu jako hrál s číslemi, tak to je jako na dobré cestě, ale primárně jako myslím, že jako důležité, nepamatuju, teď jako chcel chytrou věc řeknout, 6 čepiček jako různé barvy, nebo 7 čepiček různé barvy, kdy se dívá jako různý úhel pohledu na tu stejnou věc. Jako, já myslím, že ten pohled, jako má, já tu musíte mít minimálně 3 pohledu jako prostě na tu věc jako, a nějakým způsobem sami jako zhodnotit, ať jste jako připraveni na ty dobré dotazy a ne ty špatné dotazy, takže jako spíš
Když to mně přijde člověk a řekne, potřebuju 100 tisíc, tak já nebudu očekovat, že on tam jako zamakal na PowerPoint prezentace, které mu stálo 100 tisíc. Takže jako řeknu tak, jako když to přijde jako tady, ale prostě jako ten připravený materiál nebude mít jako a řeknu, já se jako milion euro jako chcem teď a hned, jako prostě asi nedopadne to dobře. Takže jako to záleží, na kterém jste úrovni a prostě jako záleží jako spíš jako kam se chcete jako dostat. Proužíme ještě jedním ze slibů. Naváže na dotaz předjednou, ten se týkal umění, ten jsme měli předevější dobu, jaké podmínky či okolnosti musí být naplněny pro zájem investorů. Jak určit správnou cenu a míru investic do toho umění? Děkuji. Ale tady jsme říkali, že tohle z toho zrovna jako není asi nic naší parketou, tady nic není. Málo kdo čistě investuje, tak asi přeskočíme, prosím. Půjdeme na další. Jaké klíčové vlastnosti má mít tým a jednotlivci, kteří vám přijdou představit svůj startup, aby získali vaši podporu? Co dostáváme k těm lidem? Tak ale začněte klidně tady, jestli chcete. Tam už přímo vím asi, kdo se... Vlastnosti tým a jednotlivci, které vám přijdou... Jaké vlastnosti má mít ten tým, přijde tam skupina lidí? To by bylo perfektně, že by tam jako byli lidi, které se jako, jak to řeknu, já to trošku jako řeknu nesprávně, ale já vždycky měl pocit, že v Americe všechny jako strašně pozitivní, takže jako bylo by dobře, že by tam takový člověk jako byl, ale tak jako byl jako i někdo jako z Evropy, a tady se v Evropě vždycky se najde jako 25 negativů, proč ne, jako, takže jako, a když tato skupinka dokáže pořád jako vyhodnotit, že ano, stane to za to, tak to pro mě jako zajímavé jako diskusie dál, jako řeknu tak. Tak asi kromě toho nadšení, který bychom očekávali všichni, kromě toho, že ten člověk do toho bude ochotný něco dát, tak když to bude tým, tak by určitě neměli být všichni úplně stejní, ani by se neměli moc hádat. Každý by měl umět kousek a každý by měl umět tu káru popotlačit z jiné strany, aby jela rovně, aby jela tam, kam má, aby to prostě nesjelo. Jo, tak měl by hořet a neměl by rychle vyhořet. Když se bavím o founderovi, ten prostě musí mít zápal, ale nesmí to být jako podpalovač Pepo, který já zapálím a za 5 minut přestane hořet. Prostě, tak jak říkali kluci, když narazím na překážku, jedu dál. A co se týče týmu, tak tam je to prostě mozaika. Každý kámen má svý místo, žádný kámen není stejný. A když poskládám mozaiku dohromady, tak drží víc, než by ty elementy byly všechny stejný. Přesně tak, já se doplním prostě, aby ty kompetence prostě seděly v tom týmu, jaké jsou očekávány a asi nějaký silný prostě líder, který to potáhne a který prostě, když se nedáří, tak to nějakým způsobem tlačí dál, protože jako to, že se nedáří, tak to je jako většinou tak bývá ve startupu, to jako, že by to bylo začátku pozitivní až do konce, to jako asi nikdy není. Takže asi prostě nějaký silný líder nebo skupina lídrů, nemusí být samozřejmě o jednotlivci. Uhum. A samozřejmě to mozaika, přesně tak, kdyby byli všichni stejní, to asi většinou nefunguje, spíše je to takové to vybírání se lidí, kdo by do toho týmu seděl. Takže tak. Tak Tomášova parketa, předpokládám. Motiv. To, co tady říkal Mára, ty lidi, co přijdou, tak prostě chcem znát jejich motiv. Ambice, to, co říkal Vašek, aby prostě ten člověk chtěl hořet dlouhodobě, ale to třetí, který je k tomu klíčový, tak chuť řešit konflikty. Jo, žádnej, že ten tým spolu bude vycházet. To je blbost. Každý startup má průser už od začátku, protože má nápad, ke kterému nemá zákazníky. Vždycky. To je první konflikt. A ten konflikt musí chtít ty startupy, ty lidi řešit. A to celkem jednoduše poznáte. A pak už jenom provokovat ten tým a koukat se na to, jak na to reagujou. Pokud někdo vypne a řekne na to kašlu, to je slabina, to je brzda, rychle s ním pryč. Pokud to někdo se snaží drivovat, ale nerespektuje ten trh, tak s ním taky bohužel pryč, protože to je egoista. A tohle, to, co předtím zmiňoval Vašek v té předchozí části, být prostě k těm lidem upřímnej. Jo, to je jediné, co může zachránit to fungování toho týmu. Kdy prostě člověk řekne ty tři klíčové věci a to je znáte svůj motiv, chápete, proč to děláte, znáte smysl, protože to je jediné, co vás zachrání v momentě, kdy to nepůjde, protože prostě se k tomu můžete vrátit. Máte fakt ambici s tím uspět, jako opravdu, a fakt jste ochotní řešit ty konflikty
a ten konflikt vyvolejte. Jo, v tom týmu. To jsou tři jednoduché věci. Ještě za mě otázka, když jsem představoval startupy, tak jsem chtěl vidět ideálně celý ten tým, ale mnohdy přišel jenom jeden člověk. Máte podobný jakoby zkušenosti, že byste viděli všichni z toho týmu? Vždycky. Hele, to je to, co jsem říkal předtím. Každý startup má svoji brzdu. Jmenovitou a i s příjmením. A je potřeba je znát. Často se nám stane, že někdo z nás jde na první schůzku s tím founderem, driverem, a pak on přivede ten tým a my zbylí dva si říkáme, hej, náš čas je jako, pardon za ten výraz, kurva drahej. Jo, tady někdo úplně opomněl ten zbytek toho týmu. A na téhle schůzce se těžko říká, tady je vaše brzda, jo? Protože tam víte, prv poznáváte v tu chvíli. To byla jedna z těch prvních otázek, jak říct nebo nějaký negativní informace, ale zdá se, že to je něco, co si člověk učí a asi to hodně prospěje. Nejsou negativní informace. Že někdo brzdá. No, jako informace, jestli na druhé straně pochopí, hele, já, jako oni mi říkají, že jsem brzdá a já jsem naštvaný. Ať si je klidně nasranej, ale bez něj ten startup pojede. No, jsem viděl třeba startup, kde ten tvůrce je tou samotnou největší brzdou, najde si okolo sebe schopný lidi a pak je to takový jako nepříjemný vůči tomu tvůrci. Stalo se to i třeba ve větších případech, možná vás nějaký napadlo. Pak je to jakoby hodně obtížný osobnostně pro toho zakladatele třeba. To je výjimka potvrzující pravidlo. Úplně jako tak ještě, když někdo založí firmu, tak neznamená, že jako musí být jako CIO jako do konce života. Jako jsou řady případů, kdy prostě ten člověk v té první fázi jako excelentní, ale prostě jak už ta prostě firma nebo ten startup přejde do nějaké fáze, tak třeba už na tohleto už tolik nehodí a pak už jde to jako poznat, nějak to rozeznat jako sám, samozřejmě už se na to nehodím. Přesně ten argument zazně. Přidat jako spíš to nikomu jinému třeba i. Tak bych jenom doplnil, ten člověk se prostě s tím startupem bude vyvíjet, jo. A buď se bude stíhat vyvíjet, anebo nebude stíhat. A ta jeho role je důležitá, proto říkám, mít chuť řešit konflikty. Jo, my jsme si třeba na začátku dali pravidlo, že chceme hledat lepší lidi, než jsme my, a tak jsme založili IT firmu, že nikdo z nás není ajťák. Jo, celkem jednoduchý. Takže každý v té firmě je lepší než my. Koha blbost. Paráda. Ještě někdo chce z investorů doplnit tady tu otázku? Otázka na někoho z publika, máte někdo z vás tady doplňující, poprosím tamhle ještě mikrofon. Děkuji. Mě by zajímalo, jestli lidi za váma chodějí, jak tam teda chodějí, a v jakém je to poměru vůči tomu, jak vyhledáte lidi s těma projektama? Popřípadně, v jakých místech se takhle pohybujete a nacházíte ty lidi? Nabídka nebo poptávka, co převažuje u vás? V jakém poměru? To je zajímavá otázka. Myslím si, že je to spíš tak, že my aktivně hledáme a kde nacházíme i třeba tady. Takže chodíme ven, koukáme kolem sebe po českým, slovenským, rakouským trhu. To je náš případ. A projekty, které k nám chodí, jo, no, je to tak, že prostě member gets member a tak, takže někdo o vás řekne někomu a ten napíše, ale v podstatě vy si jako pohlídáte klíčové komunity, ve kterých můžou vznikat dobrý nápady v jednotlivých lokacích a snažíte se to pak uhlídat tak, abyste tam byli pokud možno brzo. A poměr jako fakt nevím, nikdy jsem se nad tím nezamyslel, jako jaký je ten poměr. Můžu si to pak někdy spočítat, dobrá otázka. Kde tady přes čísla pak vymatu? Paradoxně u nás to není vůbec o číslech, tohle je zrovna část taková stahová. A protože my máme takovou filozofii, že se snažíme přitahovat. Přitahovat spolupracovníky, přitahovat partnery, přitahovat zákazníky. A u startupu to není jinak. A přemýšlím, jestli jsme někdy startup hledali. Myslím si, že ne. Ba naopak, dost často se setkáváme s lidmi, kteří s náma chtějí řešit investice do jejich startupu. Ale chodí za náma sami. Nechodí sem, jo. My taky chodíme ven. Na konference a tak. A tam se s náma primárně potkává, jo. Není to v tom modu, my tady sedíme a čekáme, až tady někdo zazvoní dole na recepci a přijde se podívat nahoru, jo. Nejsme investiční fond. To možná Vašek takhle sedí a kouká, jak dole zvoní a běhá to nahoru. Jo,
Jestli můžu doplnit, aby to se neznělo nějak namachrovaně, tak my jako nemáme v plánu nabrat 38 projektů během následujících 3 let, jo, takže i z toho důvodu Oliver. Takže jenom takhle jako pro upřesnění, jo, že ty počty u nás, my se vlastně zaobíráme tím, co se kolem nás pohybuje, a je to o Startup Akademii, je to o, přesně jak říkal Tom, o konferencích, kde se nějak pohybujeme, a přes různý známý a podobně, tak prostě ty projekty, které se kolem nás motají, tak s nima se potom nějak dál bavíme. Chtěl nahrávku těch 38 projektů. Já jsem to jakože na začátku odpověděl, on to možná mohlo znít jako blbě, jako namachrovaně nebo tak. Ale ono je to vlastně tak, že když si stavíte nějaký jako investiční vehikl a používáte peníze, které nejsou vaše, tak ten vehikl má nějaký objem a ten objem vám určuje jako deal flow. Takže ten vám říká, kolik věcí musíte mít na skladě v uvozovkách a kolik věcí musíte vlastně zprocesovat, kolik věcí musí protéct pod vašima rukama, protože tam nějaká jako. Jednak je tam nějaká úmrtnost, jednak jsou tam věci, které si nevyberete a tak. Takže to číslo 38 není jako, že jsem si ho vytáhl z klobouku, ale to číslo vychází z nějaký kalkulace velikosti celkově spravovaných financí versus úmrtnosti projektů versus kolik z těch projektů bude zřejmě úspěšných a teda teda. Takže zatím nějaká matika, která pak na konci dne plive takovýhle zvláštní číslo 38. Takže tak. Jo, a taky jsme teda hodní a taky se o ty projekty snažíme starat. To není jako, že jenom tak, že jako naskladníme a naschledanou. To bohužel už pak nevychází. Máme, jakože, jenom abych to ještě dořekl, my máme totiž pík jakože projektů na člověka a to číslo je daný tak, že každý seniorní člen našeho crew, naší crew, se stará o 4 až 5 projektů. Takže a s tím, že ještě počítáme, že zhruba polovina projektů umírá v průběhu té inkubace nebo se z nich stávají walking dead. To znamená prostě, je to jakože firma, která má nějaký svůj, jakože nějak jako funguje, ale není to startup, jakože ani náhodou. Takže to je jakože to se stává. Takže potom se dostanete k číslu, který je třeba polovina z těch 38. To se pak dělí počtem lidí, kteří se o to starají, že se dostanete zhruba k 20 projektů, což se v 5 lidech dá stihnout. Takže každý člověk má na sobě navázaný zhruba 5 projektů. Ideálně to portfolio potom je nějak jako provázaný vnitřně. Tak jenom jakože, aby bylo jasný, jakože co to vlastně znamená takovýhle číslo. Když totiž na tom trhu budete hledat, tak najdete jednak jakože víc institucionální investory, který to mají jakože spočítaný, protože vědí ten tiket, ale najdete i jakože příjemný lidi, kteří to prostě řeší jako jinak. Vlastně nemají potřebu jakože mít nějakou deal flow, nemají potřebu dělat takovou frekvenci. To jsou prostě jiný úhly pohledu na tu samou věc. Tak jenom tak. Ještě než dám chvíličku. Hodný. Někdo je hodný. A já myslím, to nejdůležitý část tady, možná i dneska večer, je někdo, co je innovator nebo co je entrepreneur, je trošku naivní, trošku dreamer, trošku idealistic. A je hodně, má upřímnost. A já myslím, to jsou určitě ty nejdůležitý věci, co hledáte ve někdo, co má nápad. A já myslím, že když někdo diskutuje a nemá takové traits, je to vidět. Nemůže se vyjádřit a nemůže říct, co chce a proč něco chce, nebo proč ten důvod, proč měl ten nápad. To se všechno, co se dost lehce vidí. Je to hidden motives. A já myslím, že když jste teďka řekli hodní, to je takový věc, kdy jsem řekla, že já myslím celý room od idealistů. Innovators, co jsou idealisti a jsou lidi, co dreamers. We're dreamers. To je strašně hezký. A já jsem se trošku lekl, že na začátku jste myslela, že jsem mluvil hodně. A chtěl jsem rovnou už to někomu poslat, protože si to taky myslím. Ale je pravda, že spousta těch lidí je hodně nadšený. A ta realita dokáže potom není zapůsobit hodně tvrdě. Co k tomu říct, je to pravda. No, určitě. Tak další otázka na slajdu. Při investici do startupu má investice od vás nějakou přidanou hodnotu, například nějaký typ mentorství nebo konzultací z vaší strany? Poskytujete konzultace, pomáháte těm startupům? Tak to asi zase radši dám kolegům, kteří v tom mají větší praxi.
Reklamní kůtek. Ano, ano. Poskytujeme, pomáháme a je to na dlouho. A jo, je to většinou, my to děláme tak a vemu to strašně krátce, ať mají prostor kluci. Vemu to velmi krátce. Je to tak, že vždycky to stavíme na míru potřebám toho startupu. Ten tým. Není to, nikdy to není stejná inkubace se stejnýma lidma, většinou je to jakože na míru dělen. Ale odpovědnost za to u nás má vždycky ten jeden go-to person. Nebo prosím Jirku, protože má určitě spoustu IT zkušeností, když za ním přijde nějaký začínající. Tak já, ale tak jenom krásně, že to předám klukům. Tak určitě, pokud se jedná nějakou investici, tak kromě jako samozřejmě nějaké finanční, tak určitě samozřejmě poskytnutí třeba vývojářské kapacity, to znamená opravdu lidí jako takových, kteří mají zkušenosti, vůbec technologický background kolem, protože samozřejmě děláme zakázky, nemáme jich za sebou úplně nejmín, takže nějaké zkušenosti máme nazbírané, samozřejmě zase nejsou to nějaké tisíce projektů, ale prostě už nějaké zkušenosti máme, takže dokážeme těm lidem pomoct, a aby prostě v tom jako zbytečně nezhořili, jak si říká, takže prostě když řešíme nějaké projekty, a tak většinou se z toho samozřejmě poučíme my a právě proto ten klient, jsem si trošku to zamotal, když prostě řešíme tu investici, tak se ten tým snažíme poskládat tak, aby prostě to dopadlo 100% dobře, pokud možno. A třeba nějaký mentorství a konzultace jste normálně ochotní poskytovat? A přesně tak, určitě. Takže za nás hlavně ten technický background samozřejmě. Mm-hmm. Já to dám Honzovi, ale tohle je na tom to nejzábavnější. A možná Honza má jiný pohled, protože do toho dává víc času. Ne, ty do toho dáváš víc času do těch startupů, pak jako těch konzultací. Mě to baví. Jo, já můžu říct, že mě to strašně baví, ale možná ty máš jiný úhel pohledu, protože to stojí víc času. Máte tři úhly pohledu? No, baví mě to taky. A ano, má to nějakou přidanou hodnotu na naše investice. A myslím, že už to tady padlo. My jsme, tady máme takový jako plug and play prostředí, to znamená, nebo spíš plug and work. A prostě přijdete a nemusíte řešit takové základní věci, jako je účetnictví, jako je nějaká administrativa, jako je recepce, zasedačky a podobně. Prostě máte dost prostoru na to, abyste mohli pracovat. Samozřejmě za náma je nějaká IT firma, to je dneska náš primární biznis. A takže pokud ten startup ve větší nebo menší míře potřebuje i nějaké dodávky v oblasti IT, tak i tohleto jsme schopni poskytnout, i třeba za nějakých zvýhodněnějších podmínek a podobně. A potom ty konzultace spočívají třeba v tom, že ty lidi přivedu tady za Tomem a ten se snaží sejmout. Tomáš je vždycky toho zlý. Tom se naučil povídat si s lidma jenom v otázkách, takže občas je to s ním velká zábava. To sejmout zní hrozně, jo. Spíš takový jako kritický pohled na věc, aby se dokázali podívat i z jiné strany na to, co dělají. Já jsem se snažil popsat pocity z druhé strany. Tam to asi může potvrdit pár lidí, co už to zažilo. Hele, vždycky musíš to člověka zrazit na zem, aby si zjistil, jestli se dokáže zvednout. A ty pocity z druhé strany chápu, ale to není můj problém. Tak jenom jako rychle, jako zase přesně tak, jako nemělo by to jen vypadat tak, že si všichni bude jako plácat po ramenách, že jako všechno super, i když se třeba nedaří, jo, takže jako je třeba... Přesně tak, no, takže trošku upřímnost jako není na škodu, takže... Ostatní těší, až přijdu. Jako ta upřímnost je tam docela důležitá v tomto hledu. Filozofický okýnko, roste nám tady mladá generace, která chce celá podnikat, která každý chce být entrepreneur, každý chce být jakože CEO, každý chce mít svůj startup, je to prostě, je to jako chiméra, není to pravda, nejde to. Takže dost často je to plácnutí, který toho člověka pošle k zemi, je to nejlepší, co se mu může stát, protože to probudí a zjistí, že má třeba talent vařit, nebo být skvělej spisovatel, nebo se zajímat o obrazy, nebo prostě dělat úplně něco jiného, protože není nutný, aby jakože celá mladá generace lidí prostě byla všichni jako entrepreneurs a všichni byli CEOs a všichni měli svůj startup. To jako není nutný. Tak jenom bych chtěl dodat k tomu plácnutí dolů, že ačkoliv může být nepříjemný, tak v konečném důsledku to může být vlastně ta nejlepší investice do vás, že vás někdo sejme. Tady to zní, že se investoři pěkně tvrdí. No možná srovná, ne, sejme snad. ale pravda je, že je to ochrana jak investora, tak toho podnikatele, protože kdo má nerealistické očekávání, tak ten si to potom vyžere ve velkém. Že?
Já si myslím, že určitě nějaké jako zapojení do toho projektu, že bez toho by to jako ani nešlo vypsat biankošek a dát peníze, to si myslím, že není jako pro tenhle typ investování možný nebo vhodný, takže určitě tam je potřeba nějaká participace. U mě osobně není nějaký technický zázemí, tak samozřejmě míra přidané hodnoty může být jako závislá na tom, o co se bude konkrétně jednat, ale určitě třeba moje představa je zapojit se nejenom finančně, ale i v nějaký větší míře. Tak otázka z publika, tamhle poprosím. Ještě mě hrozně zajímal důvod, proč vlastně investujete do startupu, když je to tak hrozně rizikový. Je to jenom o tom zhodnotit peníze, nebo je to něco víc? Tak poprosím tady. No? U mě je, já vlastně ve firmě, kde dělám finančního analytika, tak budem úplně obráceným směrem. My vlastně radíme většinou podnikatelem, který prodali část firmy nebo už celou firmu, mají desítky milionů, chtějí z nich dlouhodobě žít, anebo mají ještě k tomu tu firmu, která má prostě nějaký riziko. A naším cílem je jim ty prostředky dlouhodobě zhodnocovat tak, aby oni z nich mohli žít. A to všechno musí být hodně bezpečný. My říkáme, že to princip wealth protection, ochrana toho majetku. A pro mě vlastně jít do startupu jako cesta, abych rozložil svoje vlastní, protože mám nějaký svůj příjmy třeba navázaný na to, jakoby, protože inkasujeme od našich klientů peníze podle toho, jaký zhodnocením přeneseme a mám nějaký vlastní příjmy z firmy navázaný na to, jaký máme příjmy od klientů, tudíž jsem vlastně sám navázaný na tuhle tu část toho trhu, tak pro mě je to taková jako rozložení rizika, protože mám velmi jako konzervativně zainvestováno, bych řekl, skrze tohle, tak chci na druhou stranu hledat nějaký jako jiný cesty, kde zhodnocovat vlastní peníze a tohle je vlastně jedna z cest, do který se chci, nebo možností, na kterou se chci podívat. To je třeba moje motivace. Mm-hmm. Může být, protože nemám rád jachty. To je hezká odpověď. Tak když jsem přemýšlel, s čím jsem vlastně půjdu, proč jsem půjdu, protože zatím ještě žádný startup nemám zainvestovaný nebo do žádného neinvestuju, tak a byla mi teda dána možnost od Marka, tak si říkal, je to možná ten, jakoby ten pohyb, to, co prostě ten startup přináší, nějaký nový nápad, myšlenka, zajímavost, jednak na jedné straně, že jo, obohatí vás to, máte možnost poznat nový lidi. Na druhé straně potom, jak říkal Tomáš, zhodnocení peněz, přece jenom máte určitý investice, které jsou méně rizikové, můžete si dát peníze, já nevím, na běžák, kde nedostanete skoro nic, že jo. Můžete si koupit nemovitosti, kde budete něco a potom ten startup, ten může být relativně zajímavý doplněk a relativně dost zhodnotit. Takže to je další aspekt toho, proč investovat do startupu. My se zkoušíme v Česku hledat jednorožce, jestli existují. Já nevím, jestli existují zatím, tak se koukáme na ty psy, jestli jim nerostou ty rohy prostě na tom nose. A jako pak je tam teda, takže to je jako finanční aspekt, že jo, samozřejmě je tam nějaká návratnost. Pak je tam nějaký jako osobní aspekt. Pro mě osobně, já rád sleduju příběhy těch lidí a rád podporuji příběhy těch lidí. Mě to baví, baví mě s nima pracovat. Přijde mi to fascinující, jaký potenciál se kolem člověka může jako nacházet a podle mě tohle je můj jako osobní motiv a jsem přesvědčený, že podobný osobní motivy mají i ostatní lidi v mém týmu. Takže na velmi osobní úrovni je to prostě naplňuje. Tak ta odpověď tu, jak to nebyla špatná, ale jako hlavně jako největší motivace asi prostě posouvat ty možnosti vůbec celkově jako na této planetě někde jako dál, prostě dopředu. Konec konců ty peníze jako ze stejného hrubu jako nevezmám, takže to si budeme povídat. Takže je to prostě posunout všechno zase nějaký level dál, prostě víš, a zdokonalovat, co se prostě dá. Protože určitě je co.
otázka možná mířila hodně sem i na Matouš, jo? Proč vlastně? To nevím na koho, ale jsem dneska ráno zrovna čet výrok pana Buxy, který říká, rakev nemá kapsy. A se to hrozně líbilo, že vlastně, když jsem si uvědomil, že všechno investujeme zpátky pořád do té firmy, a nebo do těch konkrétních startupů, tak je to přesně z toho důvodu. Jako, když to potom schrábne někdo, kdo si to nevybudoval, tak se k tomu neumí chovat. A když se k tomu neumí chovat, tak to, co potom na tom trhu udělá, je zvěrstvo. Jo? To je stejně, jak přijde startupista a řekne, já hledám startup. To je fajn, ale já hledám investora. Říkám, to je jako fajn, ale v tom případě nás nehledej. My hledáme někoho, kdo hledá zákazníky. A jestli s tím potřebuješ pomoct, nějakou finanční akci nebo konzultaci, to je úplně jedno, tak OK, ale pokud hledáš investora, tak to není docela úplně jako dobrý cílový segment. Takže zpátky vlastně využít ty možnosti a využít je tak, když s těmi pracujeme, aby vyrostly další podnikatelé, další sebevědomí lidi, další lidi, kteří budou chtít pomáhat dalším lidem fungovat a objevovat, protože v těch startupech je úžasná věc, když fakt komunikujete s tím týmem, tak přesně tam najdete toho člověka, co pak bude péct, vařit a podobně, protože v tom startupu vyhoří, ale když s ním pracujete dobře, tak najde sám sebe. A to je to, co myslím, že nás na tom baví ze všeho nejvíc. Přemýšlím, teda ta otázka zněla nějak, proč jsme vůbec začali investovat do startupu. A když vynechám Inventy jako takový, tak vlastně naše první investice, pokud se nemýlím, byla do aplikace, která slouží ke vzdělávání malých dětí, jo, výuka čtení, jo, v té době mi každý dvě malé děti. A do toho se nedá neinvestovat. Jo. To je prostě něco úžasného, něco, co má nějaký smysl, nějakou i hlubší myšlenku. A to si myslím, že byl náš úvod. Pak to pokračovalo tak evolučně. Měli jsme nějaký nápady z firmy, tak jsme vlastně některé ty startupy šli až od nápadu od nás. A tam o tom jsme vlastně už mluvili, tam se objevily takové ty chyby typu, když to napadne někoho z nás a founder se pak nestará o ten projekt, tak to je, může být i neštěstí. A postupně jsme se dostali k tomu, že jsme začali objevovat ten startupový svět, začali jsme se seznamovat se zajímavýma lidma a začali se vlastně objevovat příležitosti z druhé strany, začali za náma chodit startupisti. Přišel Honza, že startupová akademie by byla super věc, naučit mladý lidi, jak se připravit na to, aby si... Vlastně už nám nahráváš na další otázku, to je úplně skvělý. Dobře, no, tak tím bych to ukončil. Já vždycky, když dostanu mikrofon, tak mluvím dlouho. Tak asi takhle, prostě evoluční vývoj. Proč ne? Za mě je tam takový jako asi hodně osobní motiv, protože před 7 lety, když jsme zakládali Inventy, tak jsme byli v podobném stavu jako spousta startupistů, se kterými se potkáváme na tom začátku. A my jsme něco chtěli vybudovat a potřebovali jsme s tím pomoct v různých směrech. A teď se kolem nás začali objevovat lidé, kteří mají zajímavé nápady, kteří jsou zajímaví sami osobnosti. A my jim to chceme vrátit, chceme jim pomoct vybudovat si něco, čemu věří, vybudovat něco, co změní život lidem kolem nich, v jejich městě, v jejich státě, možná na celém světě jednou. Tak se vlastně nenápadně dostáváme takovým oslým můstkem k další otázce. Jaká hlavní myšlenka vás vedla k založení Startup Akademie? Co od ní čekáte od pana Kristiána? Trošku dotaz víc na tebe, ne? Asi jo. Já jenom vemu ten úvod a ty pak řekni ten smysl, jo? Jenom jak to vzniklo. Jo? Že za náma přesně chodilo hodně lidí a myslím, že akademie vznikla těsně, když byl Honza na VŠE a měl tam takový okénko investora, kdy chodili lidi a měli na něj 20 minut. A jel jednoho za druhým, a jim minimálně 10, 12, 13 lidí snad za ten den dal. Je pravda, že pak šel rovnou spát. A my jsme řešili, že tohle je jako super, tolik nadšených lidí, ale že je to hrozně neefektivní. Protože prostě za 20 minut vy vůbec nejste schopný vyzkoušet, jestli ten člověk to fakt myslí vážně, jestli ten drive má. Tak jsme pak začali dělat delší bloky, což je ještě víc neefektivní, protože sice se s někým potkáte na 4 hodiny, ale tím to zabijete, ale víc ho poznáte.
A pak jsme teda tady přišli s myšlenkou, hele, nejde to nějak jako efektivnější, a Honza, který čte hodně věcí kolem startupu, se v tom zhlídnul, a říká, hele, to by bylo fajn, na 3 měsíce, to už se dá ověřit, a mimo 3 měsíce už je dobrá doba, a když to nebudeme muset dělat my, tak je to úplně úžasný. S tím teda, že samozřejmě se na té první hodině, aby jsme viděli, co tam přichází, předtím děláme právě ty konzultace, po 30 minutách, ne po 20, zjistili jsme, že 30 minut je efektivní, aby jsme vybrali. Takže to byl takový ten úplně původní jako start toho, jak vyplnit celý ten proces a rozšířit tu část. Tak to byla ta první myšlenka, jak to jako vzniklo, jo. Ale jaká je dneska myšlenka po prvních dvou bězích nebo po prvním běhu, který je hotovej, to bych nechal spíš na Honzovi. No to vzniklo celý strašně spontánně a asi největší důvod byl, jak se sami naučíme startupy dělat a když se chceme něco naučit, tak je nejlepší to učit ostatní. Takže tohle tam byla jedna z motivů, který jsme chtěli dělat a během toho taky je taková zvláštní energie, to znají asi tady všichni investoři a znáte to i vy startupisky. Když pracuje člověk v korporátu, jak tady byl zmíněný, tak je to takový samý prezentace, je to takový jako jeden svět, kde je člověk uzavřený. A pak je takový ten svět těch mladých, nadšených lidí, kteří mají nějaký nápady a chtějí, tady ještě někdo řekl ten buzzword, změnit ten svět, jakoby přijít s nějakou myšlenkou, která pomůže a posune lidi někam dál. No a ta energie, která v těch korporátech už tak jako trochu umírněná na to, aby se splnili KPIčka, aby se přesunula aplikace z jednoho stavu do druhého. A v těch startupech tak ta energie je jakoby odlišná, krásně se podle mě doplňují. V té jedné jsou nadšený lidi, kteří chtějí něco dokázat, změnit, v té druhé už jsou se zkušený lidi, kteří vědí, jak to dělat. A je to energie, která mě vlastně omlazuje, dodá mi energii. A mám pocit, že tím, jak jednám s těma ostatníma lidma, tak jednak učím sebe a jednak pomáhám i těm ostatním a to je něco, co funguje krásně. Inventiv proto bylo skvělý načasování, že jsme vlastně dospěli ve stejný čas k podobným jakoby ideám, takže to vytváří úplně ideální prostředí, něco takového růst, to jak mě, tak vlastně mám i všem ostatním. Takže ten důvod byl takový, jak cítím příjemnou energii já, jak mám pocit, že dělám něco smysluplného. A to je ten hlavní důvod. Tak otázku na vás publika, jestli jsem vás nekonsternoval. Někdo? Strašně vzácně, no. Je to... může být, ale to musí být teda. Vysvětlit. V jaké fázi investujete? Ve fázi nápadu nebo až po FFF fázi, kdy founders překlenou údolí smrky a už něco mají? Kolik procent si maximálně berete? Multiple otázka. Podle mě ve fázi FFF nemají překonaný žádný údolí smrti. Já si myslím, že ve fázi FFF se nachází na samém okraji údolí smrti a snaží se z něj dostat. Druhá část otázky, kolik procent si bereme? No bereme si procent tolik, aby ten startup byl investovatelný ještě v dalším kole a v dalším kole a v dalším kole. Na to jsou nějaké vzorečky. Pokud to ten startup myslí vážně jako startup, tak by je víceméně měl dodržovat. Nebo vzorečky, vzorce. Víceméně. Mm-hmm. A nevím, ještě tam bylo něco? To byla poslední část té otázky. Co ostatní mají k tomu nějaký hodně specifický dotaz? Tak tě poprosím o další tenhle. Co člověk musí do projektu vložit, aby vás projekt zaujal? Kde je ta míra mezi uměním a obchodem? Filozofická otázka trošku. Rozlišujete někdy mění obchod, jakože jsou něčem podobným, něčem odlišným? Třeba tohle se mě vede, spousta se lidi ptají, jestli třeba musí opustit zaměstnání a vrhnout se do toho projektu úplně naplno, když ho dělají, jestli fakt musí přijít s celou kůží na trh, anebo jestli by to nemohli dělat při zaměstnání a když se to rozjede, takže by jakoby pak postupně asi setkáváte s něčem takovým? No jako... Samozřejmě, že ta osobní investice je strašně důležitá, že ze strany toho zakladatele nebo toho startupisty prostě to tam musí jako opravdu být a to nemůže být ve stylu, no tak já mám večer hodinku, tak si prostě jakože, no a teď to jako rozjedu, tak to jakože to není startup. Jakože to celý, ten celý dotaz v podstatě směřuje k definici slovu startup. Takže pokud dělám něco takovýmhle stylem, může to být jako počase biznis a dovedu si představit, že člověk z korporace switchne do biznisu a bude mu v tom biznisu dobře a v životě nepotřebuje vidět žádného investora, jako jsem já, nebo
prostě, a je to v pořádku, jakože svět se točí dál a ekonomika funguje. Jenom to není startup. Takže celý to je o tom, jakože pojďme si zadefinovat slovo startup. Startup nemůžu dělat při práci. Možná jakože na začátku, když vymýšlím ten nápad, ale jakože exekuovat ten startup, abych já do něčeho dával peníze, už jsem dlouhý. Chápu. Nebo i projekt, jo? Jakože prostě pokud to má být jako úspěšný. No. Ale jestli to má být projekt, tak... Ne, já nevím, to podle mě mysleli asi startup, jo. Ale já tady naprosto souhlasím s Vaškem, tam jako je extrémně důležitý to, co ten člověk tomu chce dát. Jestli mu jde o jistotu, tak ať se nechá zaměstnat. Na tom není nic špatného. Nevím, co se v 21. století stalo, že lidi mají pocit, že zaměstnání je špatný, že korporace jsou špatný. Já jsem nejlepší věc, kterou jsem udělal, že po škole jsem šel do korporace a nechal jsem se zaměstnat. Až tam jsem zjistil to, že jsem nezaměstnatelný a musím podnikat. Ale 80% lidí kolem mě si tam sakra uvědomilo, že jsou sakra zaměstnatelný a že nejsou schopní podnikat. A když to zkusili po večerech, po víkendech, tak to prostě nefungovalo, protože vy jedete na jistotu. Myslím, že Maslow, když definoval pyramidu svojí potřeb, tak říkal, přeju všem dostatek odvahy, abyste se nikdy nevrátili krokem zpět k jistotě. A to je přesně ono. Pokud chcete podnikat, tak zapomeňte na jistotu. Jediná jistota je změna. Nic jiného. Protože pouze změna je pohyb před. Pokud opravdu tohle nechcete jako být ochotní akceptovat, tak se fakt nechte zaměstnat a buďte spokojený. Jo, prožijte ten život fakt spokojeně a to je jako velmi klíčový, takže to za mě, prostě ten člověk se do toho musí prostě položit a být ochoten obětovat úplně všechno. Fakt jít až na osobní bankrot jako tou myšlenkou. Jo? Prostě on musí riskovat všechno. Pokud ne, tak nemá šanci to urvat. Ale musí počítat s tím rizikem, že může zbankrotovat. Já vím, Tomáš jako v tomhle tom vlastně souhlas, jako protože čím víc ten člověk do toho dá, tak tím větší šanci, že my se potom k tomu přikloníme, protože když je tam vidět to odhodlání a to maximální nasazení, že to není nějaká, jako nějaký part-time, tak tím se jeho šance každopádně zvyšuje v tomhle tom, že ta spolupráce může začít. Takže tak. Byl třeba Elon Musk na part-time, mi napadlo. Jakoby, jako já jsem spíš, jakože si rád čtu, tak já ty rakety budu dělat od rána od 8 do 9 asi. No tak, jak říká Tomáš, asi prostě to nejlepší, co v tom člověku je, že? A naplno. Já by se tam realizoval něco, co do toho projektu nepatří, ale aby ten projekt chtěl dělat, protože to chce udělat, a to už tady zaznělo moc krát, takže to asi budu opakovat, ale proto, aby někomu pomohl, aby udělal novou službu, nový produkt, který někomu usnadní život, ale samozřejmě jako pohybujeme se v tržní ekonomice, takže zase na druhou stranu to, že někomu pomůže, se nějakým způsobem nechá zaplatit. Jo. Tak to, aby si byl taky vědom, že to takhle funguje a aby to prostě takhle chtěl udělat. Já jsem začátečník investor, takže jako beru i ty projekty, které jako na part-time začínají. Asi nemám nic. Já to jenom držím ten mikrofon. Václave, teď tady akorát krátká pochvala pro tebe. Jsme rádi, že Václav hodně mluví, je to velmi inspirativní a k věci. Tak jak se nestresujete? Jakože já se nemám stresovat? Nebo ostatní? Otázka. Děkuju za otázku. Výborná. Poděkování od lidí na slajdu. Ještě necháme poslední otázku ze slajdu, poslední otázku z publika a pak, abyste nebyli příliš vyčerpáni, tak rozpustíme naší diskuzi. Tamhle si budete moc občerstvit a když investoři dovolí, tak třeba i krátce s nimi popovídat. Takže poslední otázka ze slajdu. Jaké IT obory budou podle vás nejzajímavější v dalších zhruba 10 letech? Umělá inteligence, chytré domácnosti, cestování, bezpečnost, zdravotnictví. Kde vidíte budoucnost? Hlavně na kluky. Podle mě, já to vemu krátce jedna věta. Umělá inteligence změní úplně všechno. Je otázka, v jakém horizontu. Bude integrovaná do všeho. Tak to vlastně nám musí doplnit určitě AI, to bude teďka hlavní směr, každopádně. Někdo můžu.
On Vašek asi neslyšel, ale Tom tady asi před půl hodinkou řekl, že my třeba o IT vůbec nic nevíme. Ale umíme o tom mluvit. Ne, já doufám teda, že to bude taková ta umělá inteligence, která nás bude pomáhat a chránit. No taková ne teda. Tak jiná, dobře. Robocop, jo, ok. Ne, ale já si hlavně myslím, že když se bavíme o 10 letech, takže začnou vznikat obory, o kterých dneska nemáme ani ponětí, a že začnou vznikat obory, o kterých nemáme ani ponětí. A myslím si, že prostě to IT začne pomáhat i v oborech, kde je to dneska takový jako ještě zkostnatělý. A začne, myslím si, že to začne víc propojovat jako ten dneska už jako průmysl a IT do průmyslu už jako velmi proniklo, už to hodně spojuje i ty finální stroje s tím, s nějakou obsluhou a podobně, a že to bude ještě dál, že to bude víc jako k těm lidem, s postupující robotizací, prostě to bude propojený čím dál tím víc, jo. Takže já si myslím, že to IT bude takový prodratovaný úplně vším za chvíli, což je spojený asi i s tou umělou inteligencí jako takovou, no, která je asi nevyhnutelná. Je to úplně jedno, co bude za 10 let. IT tady prostě bude, takže my jsme v pohodě, nás to uživí. Co si budeme povídat, lidi jsou od přírody líní a proto tady IT je. A jestli bude v domácnostech a nebo bude víc umělé inteligence ze zdravotnictví, v cestování, všude je. Jo, někde to zrychluje, pomáhá, zlepšuje, to je pravda. Někde to může v budoucnu škodit, ale tak to se vždycky najde nějaká anarchistická skupina, co to rozbije. Že jo? Takže já bych to neřešil, co bude. Já si jenom chci užívat, že to bude, a my jsme věděli, proč tomu oboru podnikat. No. Který se k tomu nevyjádřili? No. Jestli Václav neci, ještě něco dodá. Tak asi... Já to vezmu trošku zase na tu serióznější notu, tak IT obory, ono to nemusí být jenom IT obory, že my tady sice sedíme v IT firmě, ale startup jako takovej se může zabývat i jinýma věcma. Samozřejmě v IT je to asi trošku jednodušší tím, že ty bariéry vstupu jsou poměrně malý. Když by kdokoliv chtěl podnikat, já nevím, v energetice, což bude určitě vždycky zajímavá, bude vždycky zajímavá věc, nebo ve zdravotnictví, tak bude potřebovat mnohem větší kapitál. V IT většinou vám stačí akorát ten notebook, že jo, a nějaký trochu nadšení a dokážete se dostat, a dobrý nápad samozřejmě, a dokážete se dostat, když máte štěstí, tak za nějakou dobu k nějakému výsledku. Ale obecně nejzajímavější obory, kromě AI, určitě to zdravotnictví třeba, to se určitě dá říct, ta energetika taky. Stejný, který jmenoval i Bill Gates, když se zeptal na podobnou otázku vlastně úplně. Já osobně myslím, že jako to, co jako dneska je existující a co jako přináší nějakou přidanou hodnotu, takže to bude pokračovat dál. Jako. Takže jako farmaceutice, nebo jako zdravotnictví, nebo jako prostě jako to se nezmizí. Jako. Jediné, že to změní, jako, jak to funguje, nebo principy jako spolupráce. Jako sedíme dobře, jako, protože rozumíme IT, takže jako, rozhodně jako IT tady jako nezmizí další 10 roků, to jsem přesvědčen. Otázka zní, jako, kde se jako to IT bude pohybovat, jako, ale to je dotaz, jako, které se můžeme položit raději Gartneru, tam se jako pěkně jako kreslí obrázky a všechno, takže jako, kdo to má vážně jako myslí ten dotaz, tak ať se podívá na té grafy Gartneru, ale my jsme jako teď momentálně tady na zemi, takže jako já bych raději podíval okolí, co funguje a co myslíme, jako prostě jako bude potřeba zítra, takže jako a to je většinou to, co bylo potřeba včera. Tak to je taková víc asi filozofičtější otázka, jak je to postavený. Tak je otázka, co znamená jako nejzajímavější. To samozřejmě může subjektivně pro každého být něco jiného. Jako já si myslím, že a to asi není jenom následujících 10 let, ale že nás můžou čekat jako hodně
změny, že řada těch změn v těch dalších IT oblastech je taková jako do určitý míry možná, já nevím, jestli se dá říct představitelná, ale si myslím, nebo představitelný asi ledacos, ale taková jako nějakým jako současným trendu, nebo se o to hodně hovoří. Já si myslím, že hodně zajímavý změny můžou být ve zdravotnictví jako z hlediska vůbec délky života a takovýhlech věcí. Já si myslím, že to takový jako oblast, kam když kde si myslím, že může být jako zajímavý posun lidstva jako oproti něčemu, co třeba známe teď. Takže já bych asi typoval na zdravotnictví, ale nevím, jestli je to o následujících 10 letech a je to spíš takový jenom jako plácnutí, co tady říkám teď. Jsem poslední otázku z publika. Máte ještě někdo nějakou otázku, kterou když nepoložíte, tak nebudete klidně spát? Dejte se, poslední příležitost dnes na veřejnosti. Prosím mikrofon, chvíličku. Jakým způsobem investujete do sebe? Poslední odpovědi. Mám dvě dcery. Tomu těžko co dodat, to je samozřejmě jako, to je asi to nejvíc, co každý má. A plus občas se podívat na nějaké nové věci, něco nového se naučit, dobře si odpočinout, dobře se najíst. To vám budu vykládat, ale to jako víte všichni, že jo. Tak je pravda, že rodina je takový jako prvek, který jednak sebere hodně pozornosti, člověk pak míň myslí na sebe a spíš jako vnímá ty potomky jako něco, do čeho chce nějakým sem investovat, nebo co vidí jako nějakou vizi. Jinak asi jako nějaký seberozvoj mám asi hlavně v práci tím, že moje práce je o tom se jako posouvat, zdokonalovat, růst, tak to je jako nedílnou součástí toho. A v podstatě i to, jako, že tady sedím a zajímám se o startupy, je jako způsob investování do sebe v nějakém jako poznávání něčeho, co je pro mě nový, co třeba je odlišný od toho, co dělám doteď. Takže nějakým poznáváním. Já mám jako na to takovou odpověď, že já bych do sebe chtěl investovat mnohem víc čtením. To bych si fakt strašně přál. Jakože představuju si prostě ideálně nějaký houpací křesílko, vyplay mobil nebo žádnej mobil, nejlíp žádnej signál, žádná Wi-Fi, žádný IT kolem mě, viditelný minimálně. A prostě krp, ne krp na obrazovce, ale opravdovej a prostě fakt, jakože třeba týden nebo 14 dní. Kromě toho dceru mám teda na cestě, tak na to se těším jako neskutečně, to mi přijde jakože fakt fantastická věc. Věc, fantastická věc jako v životě. Chápeme se. Tak u mě to asi nějak neuslám se vzdělávání, samozřejmě co čas dovolí, protože jako no už obecně jako ve startupovou firmu jako je vlastně vzdělávání, každý den se děje něco nového prakticky, to nejsou rutinní věci, takže to jako asi není tak ani jako těžké něco nového vyhledávat, upřímně řečeno. Člověk musí reagovat na dále situace, je to o nějaké vlastně kontinuální jako, jak to říct, kontinuální, teď by to slovo vypadlo, a improvizaci, pořád prakticky, takže možná učit se improvizovat a to není jenom v týdnu, ale jako víkendem to nekončí, takže tohle to jede neustále dokola, takové kolotoč. Každý den ráno položím jednu primitivní otázku, jestli si to užívám. Neřeším, jestli málo čtu nebo nečtu, mám prostě nějaký metriky, typu, že přečtu 12 knížek za rok, to se dá lehce rozpočítat a splňuju to. jestli skouknu tři filmy, nebo jestli s dětma udělám tyhle aktivity, jestli je poslouchám, jestli mi dají něco, protože děti jsou úžasný zdroj jako osobního rozvoje, jestli kluci tady mi něco prostě vytknou, řeknou, upozorněj, srazej na zem poplácáním po zádech. Prostě všechno se snažím spíš přepnout do toho módu, užívám si to nebo ne. To znamená, pokud tu aktivitu teď dělám, užívám si tím ten život nebo ne. To je všechno. A jestli čtu, koukám na filmy, chodím do práce, ano, práce je pro mě jako extrémně inspirativní, děti taky, čtení, když nad tím nepřemýšlíš, tak je to blbý číst, jo, zase. Takže jednoduchá otázka, užívám si to, to je vše.
Tak asi bych to mohl vzít všechno, co už tady zaznělo, kromě toho, že nemám dvě dcery, ale dva syny. A otázka je, do jaké míry je to investice. A jenom z pohledu toho sebevzdělávání, tak samozřejmě čtení odborných knížek a podobně, ale co považuji za důležitý, je schopnost zastavit se a zapřemýšlet. Dělám to sám, děláme to takhle ve třech, děláme to ve větší skupině a hodně to pomáhá. Ok, mám pro změnu ty dvě dcery. Myslím, že to je přesně taková ta investice, která se vám vrátí úplně v jiný podobě, než je ta finanční, ale v nádherný podobě. A ta investice jako do sebe, snažím se, aby to bylo takový, jako že každá aktivita je nějaká investice, každá aktivita by člověka měla posunout nějak dál. Jak to říkají, s těma procentama, to je o procento denně. Že když se člověk zlepší o procento denně, tak je to 365% za rok, jo? Tak je to hrozně zajímavý takhle k tomu přistupovat. A co se týče toho týdnu a být někde v klidu, tak tohle jsem udělal před 2 lety. Zavřel jsem se k rodičům na chatu do Beskyd, vzal jsem si sebou tlačítkový telefon, číslo jsem dal přítelkyni a takhle jsem tam byl týden s knížkama, takže doporučuju. Tak já ještě jednou děkuji investorům za to, že přišli a že vás obohatilo svoje názory, zkušenosti a odpovědí naše otázky. Děkuji vám, že jste přišli a že jste tady s námi byli, že jste měli taky zajímavé otázky. Přeju vám, jak se vám dál daří těm z vás, kteří studují Startup Academy, tak jak ji úspěšně dokončí. A tak už jen popřeju, abyste se s námi tenhle pohostili na malém občerstvení před zasedací místností. Určitě. Tak jsme odpovědi na tento otázku. Já právě odpověď. Jaká jsou pro vás klíčová kritéria pro ukončení spolupráce a zastavení investic do startupů? Jaký KPIčko řekne, že tak se s nima má rozvázat a skončit? Spíš budu poslouchat. Aha. Chytrý. To byl nějaký záměr. Ten ohřívám pořád ten mikrofon. OK. Všichni investoři bedlivě poslouchají. Pro ukončení spolupráce. Těch může být spoustu. A pravděpodobně z naší strany pro ukončení spolupráce. Já nevím ani, co znamená ukončení spolupráce. Jakmile tam jednou dám svý peníze, tak jako jak můžu ukončit spolupráci, když někde mám podíl. Prostě to je takový malý manželství po každý. Že? A třeba ještě před investicí, ještě než člověk dá nějaký první peníze. Jo, já myslím, že to bylo jako, že už po, no tak... A je tam zastavení investic, takže asi... Jako ano. Před je to snadný, že tam je prostě set kritérií, to jsme odpovídali dneska. Mm-hmm. Po, to je těžký. Jako, dobře, tak když ten člověk bude se chovat jako, že nějak prostě nemorálně, nebo bude to prostě na té osobní úrovni, tak si dovedu představit, že ho nebudeme chtít tu investici followovat. Mm-hmm. Když se ukáže, že ten business nefunguje, dovedu si představit, že ji nebudeme followovat. Ale mm-hmm. není tam jako... Jako jakmile jako pozře subjekt naší investici, tak už jí asi jako nerad bude vracet. Tak snadno. Jakože mu řekneme, hele, sorry, ale nebaví mě, jako na co koukáš za seriály. Je to špatný, musíme se rozejít. Nebo nedovedu si představit takový mm-hmm. setup. Nějaký kápečku, že třeba si určili, že vyděláme za jeden rok, že budeme na 1 milion a teď je rok a vlastně tam, kde začínal. Tak zase je to jako, že ukončení spolupráce, to je právě to, ta zná ta formulace jako ukončení spolupráce. Pokud nedosáhne to KPIčko, je to vlastně stádium, na to se taky odpovídá, to stádium Walking Dead, to znamená, firma funguje, je to ale firma a není to startup. Což je úplně v pořádku, svět se dál točí, je to všechno OK a peníze se investorovi po nějaký delší době můžou vrátit. Ale není tam ten očekávaný jako návrat investice v těch multiplech, prostě přes který se to projektují často. A to nevadí, jako s tím se počítá dopředu, že v tom portfoliu takové věci budou. Je to dostatečná odpověď. Jo. Díky za otázku. Tomáš ještě nechce něco říct, doplnit? Takový nový prozření, víš. Jsme vždycky dávali cíle tomu startupu a pak jsme se to snažili měřit a pak to samozřejmě vždycky odpustíš, jo? Protože ty cíle jsou tvoje. Jo? Teď jsme prozřeli a řekli jsme si, ať ten startup nám řekne svý cíle, ten konkrétní člověk, a ty měříme. Zatím jsme si řekli, že tomu dáme 2 kvartály, když dva kvartály po sobě není schopen jako ty svoje cíle zpřesnit tak, aby je byl schopen plnit.
tak to ukončíme, ale v této fázi ještě nejsme, že já nevím, jestli to nepřijde, zase to odpustíme. Protože to, co říkal Vašek, prostě tam máš zainvestováno a pokud ten člověk s prominutím nevysírá, tak ten nápad tě jako nemůže štvát, jo. Protože by se to neinvestoval. Možná pro doplnění, protože my některé startupy máme zainvestované i v těch jako brzkých stádiích. Jo, takže přesně, jako, když investor investuje v těch pozdějších stádiích, tak je velká pravděpodobnost, že přesně ta zombie jako generuje nějaké peníze i potom dál a pravděpodobně se to vrátí, když to u nás, pokud ta zombie jako vznikne, tak velmi často jako zemře. No to je blbý ukončení, že řekněte někdo ještě něco veselější. Nějaký vtip třeba. My se na vás za ten měsíc a půl těšíme.